Šrábek. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! A Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartani, vítejte u 37. dílu fotbalového podcastu Spartanských novin. Dnes jsme se sešli ve složení Honza Šťastný, ahoj. Martin Tomáš, ahoj. A naším dnešním hostem je trenér reprezentační 17. Petr Havlíček. Ahoj. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Začněme, Martine, zápasem v Karviné. Když by si měl zhodnotit ten zápas, tak jaké dojmy v tobě utkvěly? Já jsem čekal, že se zeptáš trošku jinak, že jsme i řešili, jestli jsme vlastně ten začátek toho zápasu neodflákli, řekněme. A já si myslím, že paradoxně právě třeba ve srovnání s tím zápasem následujícím, který budeme řešit, tak si myslím, že v Karviní to nebylo odfláknutý, myslím si, že vstup se povedl. Měli jsme tam i některé šance, ale prostě jsme je nevyužili a nechali jsme Karvinu, která mimochodem hrála asi velmi dobře, tak jsme je nechali prostě převzít ty otěže zápasu a najednou jsme prohrávali 2-0. Viděli jsme i jakýma gólama jsme se dostali vlastně do toho stavu, ten vlastňák Lišáka, to je prostě zkrát a něco, co trenér nevolivní hlavně, ale bylo dobrý, že se nám povedlo ještě vlastně do poločasové přestávky se dostat zpátky a myslím si, že spousta lidí využila jako kurz na Fortuně, který byl v zástavu 0-2 asi 9. Spousta lidí o tom i tweetovala, myslím, že dva lidi tady u stolu jsme si taky vsadili na to, takže z tohohle pohledu v tom zápase jsme si byli asi fakt jistý, že to dokážeme jako otočit. No. Z toho týmu nesálalo nějaký jako odevzdání nebo bezradnost, ale vlastně jsme nehráli tak blbě, jak byl ten výsledek poločasový třeba nebo ještě předtím. No, souhlas, dobrý start, ale potom nás zmrazil gól, Papadopoulose, potom ještě navrh vlastní gól Lišky, který byl takový fakt jako, vlastně ho nechápu, jako rozumím, že se to stane, ale vlastně hodně zbytečný. A potom, když jsme dostali ten druhý gól, tak jsem viděl, že na týmu trošku jsme přestali hrát, myslím, že to s nima zatřáslo, což je logický. Byl trošku problém, že nebyla nabídka úplně, no a pak to vzal na sebe Hložek, krásně dal gól, nádherný akci. A to si myslím, že nás strašně nakoplo, potom ještě vlastně penalta, mimochodem ne úplně dobře kopnutá, ale naštěstí to tam ještě spadlo. A momenty, kdy to bylo 2-2, respektive musím říct, že už za toho snížení na 1-2 z našeho pohledu jsem najednou viděl, že nechci, že na nás byla deka, to ne, ale prostě jako v těch hlavách to určitě bylo, že prohráli 2-0 a co teď. Ale momenty, jak dali toho gola, jak se začali strašně věřit a v tu chvíli jsem si byl, jak říkal Martin, naprosto jistý, že vyhráme. Vůbec jsem o to nepochyboval a šlo jenom o to, kolik a kdy ty góly dáme. Takže krásný a skvělý představení Adama Hloška. No. Prostě myslím si, že bychom si měli užívat, že ho tady vidíme takhle každý týden, že máme možnost to vidět na Letný. Doufám, že to už takhle dlouho bude, ale neskutečný výkon. Jsem rád, že se trefil Láďa Krejčí, mladší, konečně v lize za Spartu. Teda dali jeden gól za Brno, ale to nepočítáme, takže první gól a pečetil to vlastně i výborným střídáním Kozák, pěkný gól, takže výsledkově je super a stejně jako v těch předchozích zápasech, už vlastně na konci loňské sezóny i teďko v prvních kolech, tak jsem opravdu neměl strach, že bychom to zvrátili, byl jsem vlastně úplně v klidu, i když jsme prohráli 2-0. Doplnil byste něco, Petře, a případně co říci k Adamu Hloškovi, který byl vlastně tahounem v tomhletom zápase asi možná nejlepší hráč? Já bych se přiznal, jak jsem ten zápas neviděl. Koukal jsem se jenom teda na ty góly, který dával Hložan a musím říct, že to opravdu vzal na sebe. V tom zápase, že dva góly, penalta na něj, to je jako velký výkon. A v těch jeho letech Myslím si, že vyzrál velice brzo na to, aby jako byl tahounem Sparty. A opravdu je tahounem Sparty. Jo. To samý vlastně včera v tom zápase vyrovnával na 1-1 a byl u všeho důležitýho. Přihrával na třetí gól a opravdu z něj roste
lídr, nechci říct lídr kabiny, to asi ještě ne, ale určitě lídr a tahoun díky těm svým výkonům. A myslím si, že i na Spartě jakoby, jako týmu je vidět taková ta touha po tom vítězství a síla toho týmu, která jako teď v posledních letech moc vidět nebyla. Jo, dostali gól nebo dva góly, sesypali se a nebyl tam takový ten hlad a taková ta touha o tom ten zápas otočit. To tam teďko je. A myslím si, že to je i tím, že se do hry vrátil Bořek Dočkal, jo, že ve výborné formě bych řekl po tom zranění, že se dal dohromady a po tom návratu vlastně ze zahraničí, že se malinko i změnil. Jo, že jakoby má ještě touhu daleko větší něco dokazovat, než měl dřív před tím odchodem do Číny. Takže se mi to líbilo, že to dokázal jako otočit. Dám tomu Božkovi Dočkalovi v zápase proti Karviní 16 přihrávek do vápna, 8 z toho ze standardní situace, 8 ze hry a 4 z toho klíčové. Takže opravdu skvělá forma, potvrzuje to i v číslech. Teďko zase, myslím si, že tady bylo čtvrtý kolo, myslím, že dvakrát, třikrát. No, v každém kole byl v top 3 podle Instatut, myslím si dvakrát, třikrát. Konce měl jako vůbec nejvyšší, takže výborný výkon opět od našeho kapitána. On to tady od nás docela schytával loni, takže teďko musíme naprosto služeně pochválit. Jako, myslím, že už jsme tady vyvrátili, nebo bavili jsme se o tom, že je jeden čase, kolik fanoušků druhého největšího týmu v Praze vlastně zpochybňovali o nominaci do reprezentace, tak prostě tam je úplně nespochybnitelná, je výborný, potvrzuje to i v dalších zápasech. Vlastně u toho Bořka přijde, že to nemusí být jenom tím, že se změnil po návratu z té Číny, ale že vlastně on se do Sparty vrátil v nějakou dobu a pak hrozně dlouho nemohl ukázat vlastně na hřišti kvůli zranění to, co dokáže, a nemohl té Spartě pomoct. A přijde mi, že teď jakoby to chtěl vlastně i vrátit, že proto má teď i tu přidanou motivaci, že to může být i v tomhle směru. Jakoby, no. Je to možný, no. Já jsem ho vnímal, že když jsem tam byl s Davidem Holoubkem, tak jsem ho nějakým způsobem vnímal, Bořka, že jsem s ním dělal 3 měsíce, takže jsem ho vnímal nějakým způsobem, spolupracovali jsme, několikrát jsme se bavili samozřejmě, jak o tréninku, tak mimo trénink, ale pak vlastně po tom návratu, že od Čína, Amerika a návrat zpátky, tak jsme se potkali někde na kafi, náhodou teda, a když jsme se spolu začali bavit, tak mi přišel najednou jakoby pokornější, i možná to bylo i spojený s tím zraněním, ale daleko víc pokornější a takový jakoby nažhavený se vrátit zpátky. A opravdu mi přišlo, že se změnil. Říkám, tyjo, teď bych s ním jako chtěl spolupracovat. V tu dobu jsem si říkal. Předtím to bylo takový, jako že třeba jsme se nevnímali úplně tak dobře, nebo mě bral třeba jako trenéra z mládeže, ale v tu dobu, kdy se vrátil, tak říkám, tyjo, velký pokrok. A možná, že to je tím, jako že zažil jakoby spoustu věcí ve světě a nabral nové zkušenosti. Jo. Ale teď musím říct, že opravdu jako, že hraje výborně. A vždycky, když je potřeba jakoby zabrat nebo dát klíčovou přihrávku, jak on jí tam dá. Jo, a to jsou ty velký hráči a to je to, co dělá ty velký hráče. Stejně jako Hložan to umí, tak to umí Bořek Dočka. A kdyby oni dva tam nebyli, tak se neotočil zápas Karviný a stejně tak se neotočil zápas se Zlínem. Takže jednoznačně pochvala pro oba. Honzo, v Karviné nastoupila obrana poprvé ve stožení po zranění Lukáše Štětiny, stožení Plechatý, Čelůstka, Liška. Tak jak se ti tohle složení zamlouvám, že to se nám opakovalo potom i se Zlínem, a jak vidíš třeba případnou aktivitu Sparty i na přestupovém trhu, protože samozřejmě pokud se hrá 3 vzadu, tak můžeme teoreticky diskutovat o tom, jestli máme připravený dostatečný počet náhradníků. Když by přišlo nějaké, doufíme, že to ale přijde, ale kdyby přišlo nějaké další zranění. Tahle ta trojice byla asi, pokud trenér nechtěl zachovat 3 stopery, vlastně asi jako jediná možnost, nebo asi se tam ještě dalo tím víc zamíchat, ale toho bylo taky, jakoby, řekněme, nejlogičtější, nebo dávalo to největší smysl. Plechatý odehrál výbornou přípravu, tak prostě když se zranil Štětina, tak on je jediným pravým stoperem, pravonohým stoperem, takže kdyby nedostal šanci, bylo by to asi divný. Takže potud v pořádku. Musím říct, že Plechy se mi
tolik nelíbil, nebo líbil se mi rozhodně víc v přípravě, ale musíme vzít to, že prostě nehrál, že jo, byla tam nějaká absence. A Lišák, která se mi moc nelíbil, přijde mi, nebo přišel mi v tom zápase, ještě úplně nechci přeskakovat do Zlína, nebo do zápasu se Zlínem, ale přišel mi docela nejistý, ten vlastník byl jako korunka na tom. Jako moc nadšený jsem z jeho výkonu nebyl. A teď vlastně na tu druhou otázku, že my jsme u nás vydávali takovou polemiku, jestli by Sparta měla vstoupit na trh a koupit obránce, nebo teda stopera, nebo ne. Já jsem byl toho názoru, že ne, ale vycházel jsem z předpokladu, že Hansko je v pořádku, nebo že už prostě bude hrát. Teď očividně není a my nevíme vlastně jak je na tom, jestli bude hrát příští zápas, za 5 zápasů, na jaře, prostě nevíme. A to samozřejmě ví na Spartě a tam je třeba, myslím, že to je naprosto zásadní věc, jestli prostě Hansko bude připraven, nebo ne, jestli ne, tak musíme někoho přivést, protože nemůžeme hrát systém se třema stoperama. My víme, jak je na tom Filipanák, začal trénovat s Bčkem, ale tam jako se bude muset 2 roky nehrál, že jo? Takže tam se nedá počítat s tím, že by se zapojil. Jasný, může tam alternovat Krejčí, v přípravných zápasech tam hráli toho levého stopera, hrál Hanousek, na pravého stopera by asi zaskočil i Sáček, ale jsou to jako hrozně, hrozně alternativní věci, takže pokud chceme hrát 3-5-2 a Hansko není připraven a nebude třeba ještě měsíc, tak si myslím, že bychom měli jednat. Ale jako nezávidím to, protože v tuto chvíli v rozjetých soutěžích to není nic jednoduchého. Ty jsi řekl, že to vědí na Spartě, jak na tom Hansko je. Já se bojím, že vlastně z povahy toho jeho zranění a i z nějakých vyjádření, co jdou ať ze strany třeba trenéra Kotala nebo potom ze strany nějakých médií, tak možná ani právě na té Spartě nevědí vlastně, kdy se vrátí, protože se říká, že jeden trénink potom je v pohodě, druhý den skoro nemůže chodit. Jo? Takže prostě. Potom jde info, že bude za 14 dní v pohodě, nikdo jiný ti napíše, že to je na operaci a že se vrátí na jaře. Takže možná ani oni sami nevědí. A když se člověk podívá na střídačku v zápase proti Zlínu, tak jsme tam prostě stopera neměli. Takže z toho, co jsi říkal, z toho, co jsme psali do té polemiky, se asi jako nabízí to řešení někoho převést, anebo teda opravdu už posunout někoho z té mládeže i na tu střídačku prostě pro zápasy, no, protože nemáš alternativu. Asi kdyby jsme v neděli potřebovali střídat, tak předpokládám, že by se zatáhl třeba Souček, který tam byl zkoušený v reprepauze, myslím, na postu stopera. Nebo vlastně se tam z té vtipný vlastně pak vložky, kdy trenér Kotal hodnotil jeho záměr střídání a změny vlastně do zestavení, tak se ukázalo, že on tam chtěl hrát Michala Sáčka včera na prvním stoperu. Tak je to asi možnost, ale přijdou evropský zápasy, ty stopery nemáme. No. Pokud prostě Hansko na tom není tak, že se za 2 týdny vrátí, tak tam jako personální problém je a asi by se to řešit mělo třeba i snahu posílit. No. Jako souhlasím s vámi, já myslím, že ta polemika je naprosto správná, ale třeba jako na obranu toho realizačního týmu, u některých zranění to prostě takhle je, no. Že jako se neví ten předpokládaný návrat. To samé to bylo už u zmiňovaného Bořka Dočkala, který vlastně měl vždycky naskočit a pak z toho byl na jednou půl rok nebo 3/4 rok. A někdy to tak je. A jak jste říkali, no pokud by trenér Kotar chtěl hrát na 3 stopery, tak a nechtěl alternovat, jo, ať už Hanouskem nebo Sáčkem nebo s někým ze středňáků, tak by bylo asi dobrý někoho přivést, ale to musí se rozhodnout sami, že jo. Takže ale polemika jednoznačně si myslím správná. My máme, Petře, v akademii v 19. hodně talentovaného Martina Vitíka. Dokázal byste třeba, protože i zaznamenal jsem asi, že třeba takhle bychom si měli pomoct nějakým způsobem třeba rozvinout tu myšlenku, nakolik je vůbec možný skok z 19 do Ačka Sparty, jestli to je vůbec v nějakých jako reálních mezích, nebo jestli ten skok je příliš velký a jestli je to vůbec i vzhledem pozice stopera, kde to asi bude těžší než třeba nějaké útočné pozice, když je tam každá chyba víc vidět, jestli to je vůbec cesta, která vůbec jakoby stojí za úvahu, řekněme. Já si myslím, že je to cesta, která by měla stát za úvahu. Že by se nemělo jednat jenom o ty útoční hráče, ale měli bychom být dostatečně silný nebo dostatečně si věřit na to, aby jsme tyhle ty kroky dělali.
Jestli jsem přesvědčený o tom, jestli Martin Vítík to zvládne, to nevím. Jako teď ho vnímám tak, že udělal velký progres za poslední rok, protože vlastně před rokem jsem ho ještě trénoval já a měl tam jako v té hře nějaké nedostatky třeba v rozehrávce, jinak do obrané fáze to bylo velice dobrý. Ale jakoby, co mám informace a co chodím na zápasy teďko 19, tak udělal velký progres i v té rozehrávce. Je klidnej, jo, má přesné přihrávky, nekazí tolik, co kazíval, třeba když za mýho působení, když jsem ho trénoval. A progres udělal. Ale jestli by zvládl přechod do A týmu, těžko říct. Ale pokud se to neskusí, tak to jako nikdy vědět nebudem. No. Takže jako je to varianta, můžeme do toho jít, nemusíme. Můžu se dozeptat, když jste vlastně vedle Martina vytíkám, že jedna z věcí, která se mu tak nějak jakoby vytýkala, nebo měl s tím asi nějaký problém, byla i psychika. Že udělal chybu, rozhodilo ho to a potom mu dlouho trvalo, než se vrátil do toho, vnímal z toho stejně a je třeba, jak se s něčím takovým dá u takhle mladého hráče pracovat. asi tam byl jakoby malinko u něj psychický problém. Ale myslím si, že to jenom bylo tou jakoby nevyzrálostí. Jo, on byl jakoby dětský pořád v hlavě a když vlastně udělal chybu, jak si to bral, ale zase dobrý u něj bylo to, nebo máme to tak nastavený, že vlastně chceme, aby ty hráči tvořili všichni. Takže bylo u něj dobrý to, že vlastně pořád si bral další a další balóny a zkoušel to. I když třeba chyboval potom dál, tak pořád chtěl hrát. Jo. A bylo na něm vidět, že prostě jakoby se v tom chce zdokonalovat a chtěl to vždycky jakoby zlomit a začít zase hrát. Ale jako dřív kazel, teď mám zprávy takový, že jakoby tu rozehrávku máme perfektní úplně. A není to jenom Martin Vítík, mě třeba překvapil David Krajinský, který vlastně byl v přípravě s Ačkem a všichni ho tam chválili, že jako super, oba dva teda chválili. A za mě před rokem nehrál, jo, protože taky v rozehrávce dělal jakoby spoustu chyb a nabízel vždycky těm soupeřům jako možnosti nás ohrozit, tak hráli jak jiný hráči. Jo. Ale měl dobrý a má dobrý předpoklad, je ten, že je rychlej, silnej. Když vlastně tam dá ten klid, který teďko má, tak si myslím, že z něj taky může být dobrý hráč. Ale u každého toho hráče je to individuální a nějak se vyvíjí. No. Já myslím celkově za to, že zase je otázka, prostě klíčová otázka, jak je na tom Hansku, že? To je prostě úplně jako to zásadní. Ale pokud by jsme si byli jistí s tím, že může, já nevím, za týden, za dva naskočit, nebo zkrátka bychom potřebovali někoho jenom v fulzovkách na střídačku, tak bych Straho využil, protože myslím si, pokud bychom ho nevyužili, tak tím vlastně jakoby, myslím, že to je vlastně i dost demotivující, že ty hráči vidí, že vlastně chceme hrát na tři stopery, máme reálně čtyři, jeden se zranil a stejně po nás nešáhnou. Myslím, že to není úplně dobrý signál a jasně ten výkonnostní skok z 19 do Ačka to nemá cenu zmluvit. Možná menší je z Bčka, který hraje třetí ligu mezi muži, tak ten je asi určitě menší ten skok. Ale myslím si vlastně spousta takhle mladých hráčů, ať už z Bčka nebo z té 19, chodí na tréninky nebo byli na tréninkách v Ačku, byli na soustředění, jak jste říkal. Takže už si to aspoň trošku ošahli, už ví aspoň, co to obnáší a nemyslím, že by hned kašli do základu, ale mohli by nasávat tu atmosféru, být prostě aspoň na té střídačce a vyzkoušet si to. Co se týká konkrétně Martina Vítíka, já si myslím, že tu 19 jako už přerost. Myslím si, že to dokazuje, nebo aspoň v těch zápasech teď to je hodně vidět, že je výborný a myslím si, že pro jeho další růst by mu slušilo minimálně posunutí do Bčka. A pak je otázka, vlastně, že tam máme Piška Gelašviliho. Je otázka, co s tím, jo? Třeba Gelašvili vlastně, že je taky nově v Bčku, ale ten se mi třeba v 19 tolik nelíbil, ale v Bčku se mi líbí hodně. Tam si myslím, že by měla být jaký zajímavá perspektiva. Otázka je, co s Piškem? Tomu je 23, 4... 9 Česka, no.
Jo, tam jako v tomhle věku, jasně, může mu to trvat díl, může vyzrát delší dobu, ale tam si úplně nejsem jistý, jestli je perspektiva do Ačka, no spíš si myslím upřímně, že ne, to řeknu natvrdo, ať tady jenom prostě nechodíme kolem toho, takže já bych klidně tam posunul Vitíka a zkusil bych ho mezi chlapama v Bčku a prostě vidělo by se, jak bude reagovat, že on samozřejmě mu chybí to osvalení, to si myslím, že, že je jako velký problém, ale třeba ne, jo. Třeba to problém nebude, ale myslím si, že má výbornou hlavu, jsou určitě jednoznačně zlepšil rozehrávku. Je tam takový ten skvělý ofenzivní tah, který se mi hrozně líbí u strahovských obránců celkově, který si myslím, že potom při přechodu mezi dospělí hráči se to docela vlastně zabíjí. Jako plechatý v tomhle tom podle mě vynikal a v Jablonci ho trenér Rada vlastně nevím, jestli mu to zakázal, ale rozhodně to po něm nechtěl. Myslím, že spíš byl za to peskovaný. Takže a toto si mi líbí, že pořád ty kluci ze Strahovatele ty návyky mají a když jsme viděli Hanska loni, když tam udělal že ten úprk, tak to je přesně to, co by moderní stoper měl mít a my si takovýhle stopera nebo takovýhle stopery vychováváme. Čili by měli mít šanci. Jasně, pozvolnou, proto bych teďko byl do Bčka a pokud by se osvědčil, tak nemám problém, já nevím, plácnu za 3-5 zápasů, aby se posunul do Ačka. Pokud obstojí, uskáká to, dá to hlavou, ustojí souboje. Jako proč mu to šanci na... I kdyby měl jenom trénovat s Ačkem a hrát zápasy za Bčko, tak pořád je to obrovský krok. Souhlas, tak jako už stopeři takhle ve Spartě v nedávné době takhle tam stejným vlastně postupem došli. Jo. Vlastně Kuba Brabec, ten byl chvíli v Bčku, že? Tenkrát ještě ve druhé lize, ale to tam chodili jako dorostenci taky, že? 9-2, hodně tam doplňovali, tak ten se taky v podstatě rychle posunul, ten šel možná ještě přes Brno, je to tak. Byl nějaký hostování určitě. Možná byl chvilku v Ačku, pak šel na chvilku na hostování, pak šel do Ačka. Žeho, plechatý Dominik, to samý, ten šel vlastně přes Vlaši, do Ačka, pak do Jablonec a zase zpátky. Jo, takže já si myslím, že ty stopery nebo i ty obránce vychováváme dobrý. Teď říkám vychováváme, když jsem už u národňáků, ale jako Spartan. A podle mě by měli dostávat šanci. A klidně jsem zastánce toho, aby se šlo trochu do rizika. Jo. Vy třeba Plechy, z mýho pohledu už neměl chodit do Jablonce, měl hrát prostě za Spartu loňskou sezónu. Jo, z mýho pohledu, protože je rychlej, silnej, má všechny předpoklady, který má mít. Jediný co, tak prostě potřeboval tu zkušenost. Jo. Jasný, že třeba ten minulý realizační tým se bál z nějakých důvodů ho tam dát do nějakých zápasů, chápu, ale jak jsem říkal už před chvílí, pokud to neskusím, tak nevím. Jo. Samozřejmě on si udělal kolečko, vrátí se a naskočí do toho nějakým způsobem, ale zase mi přijde na druhou stranu, jak jsi říkal o tom Jablonci, že vlastně mu zakazovali rozehrávat a tak dále, nebo ne, třeba mu to trenér nezakazoval, ale určitě tam nebyl v té rozehrávce tak jako v mládeži, tak mně přijde, že udělal jako malej progres v tom, jo? Protože jestli jste třeba nezaznamenali po té Karviné, to bylo myslím, tak počet přihrávek do různých hráčů. A nejvíc rozehrávající hráč byl Plechy. Proč? Protože ten soupeř se zaměří na toho hráče, který má nejhorší rozehrávku. A tu má Plechy. Jo, měl i, když tady byl před rokem, měl jí v Jablonci a teď jí má taky. A přijde mi, že udělal hrozně malý progres v té rozehrávce. Jo, na to, že to je učenlivý, poctivý kluk, pracovitý. Prostě myslím si, že se to s ním málo trénovalo, protože on už měl tu rozehrávku mít na daleko lepší úrovni. A měl by posunutý na lepší úroveň, z mýho pohledu, jo, protože všechny předpoklady má. Pak si myslím, že by mohl hrát úplně perfektně za Spartu a myslím si, že za 2 roky by mohl vylítnout někam do zahraničí. Jako velice dobrý stoper v nějakých 22, 23 letech. Ale myslím si, že jako je škoda ty jeho předpoklady nevyužít. Nebo jakoby z trenerského pohledu. Nevím samozřejmě, jakou šel cestou, jak s ním trenéři pracovali v Jablonci, nebo teďko s ním pracují, ale přijde mi to jako nevyužitý potenciál. Vy jsme si ještě vzali křišťálovou kůli a mohli se podívat do budoucnosti. Z těch, řekněme, takových asi 4 hlavních jmen, když to řeknu, Vítí, Kaňský, Piško, Gelašvili, který z těch 4 si myslíte, že by mohl být
nejideálněji připraven nebo nejsnáš by zvládnul ten přechod do Ačka? Nebojíme se o základu, ale... Ještě Červáka to nepočítáš jako potenciálního, nebo to spíš jako vidíš jako, proč to nejmenoval jako třeba... To je pravda, jako, no. Jako, že vidíš na šestku, nebo proč tam nepadá on? To je pravda, jo, asi můžeme přijít Červáka, on nikdy hraje stopera, když hrajeme tři obránce, hraje stopera, když jsme na čtyři, tak jel to defenzivu záležníka, takže... Ale můžeme rád i Červáka. No. Těžká otázka, jako kdybychom se mohli podívat do budoucnosti, aby jsme to udělali, že jo, a řekli bychom si to, ale já si myslím, že jakoby největší šanci má ta dvojice Plechatý Vytík. Ty zbylí hráči si myslím, že budou mít tu cestu jakoby malinko delší, jo, přes třeba druholigový klub, prvoligový a pak se třeba vrátí někam jakoby do top klubu, buď do Sparty nebo někam jinam, tak jako to v minulosti bylo hodně Spartanů. Ale myslím si, že tyhle jsou ty dva. Martine, když bychom se přesunuli ke Zlínu, tak můžeme navázat třeba na téma i Dominika Plechatého, tak jak se ti líbil jeho výkon, protože on tam hrál vlastně s Láďou Krejčím na té straně a vznikly tam různě zajímavé situace. A celkově ten zápas, kdyby si zhodnotil. Já už jsem to trošku naznačil možná, že oproti té Karviní, tak ten první poločas se Zlínem nám asi, co jsme se bavili tady, tak všem přišel, že od těch hráčů nebyl úplně jako topový výkon. Z hlediska nějakého nasazení, z hlediska pohybu, náběhu. Možná byli překvapený kvalitou hry Zlína, ale asi jsme první poločas čekali prostě větší zaujetí od těch hráčů, víc snahy a i fotbalové kvality. Nastoupil, jak si říkal, Láďa Krejčí, starší řekněme, nastoupil přes nohu na pravém halfbacku nebo wingbacku a myslím si, že mu to úplně asi přes tu nohu nechutnalo. U těch wingbacků je vlastně důležitý pak jakoby i náběh a centr a on pravou nohou, i když má asistenci z minulého kola pravačkou, tak bylo vidět, že si to furt házel prostě na levou nohu do kličky, snažil se obcházet hráče a potom nám i přišlo, že se vlastně úplně nevracel včas a správně a rychle dozadu a ten Dominik Plechatej tam právě zůstával vlastně sám na obranu často a trošku to hořelo, takže ta pravá strana z tohohle hlediska mě nepřišla úplně hlavně v té první půli kvalitní a když se zase podíváme na levou stranu, tak teda Hanousek s Liškou taky nevypadali úplně slavně. Vlastně přes levou stranu šel i ten gól z Lína. Takže ty stopeři byly takový jak v Karviní, tak proti Zlínu nejistý. A jak jsme se bavili o minulém zápase, že jsme si byli jistí, že to Sparta otočí, tak tady u toho zápasu to tak teda nebylo. I když jsme paradoxně zase se nám povedlo vyrovnat, když jsme přežili tu šanci Poznara, který kdyby se jako nesplašil, tak to bylo 2-0 pro Zlín, že jo, nějaký 47. minutě myslím, tak nějak. Tak potom jsme rychle vyrovnali po té červený. A paradoxně ten další gól přišel až jako úplně na konci, takže člověk fakt jako na tomhle zápase to bylo takový, že jo, snad to otočíme, ale člověk jako věřil, snažil se věřit, ale přesvědčený se o tom teda nebyl, no, na rozdíl od té Karviní. Jste řekl hrozně kulantní, že tam Láďa Krejčí moc nepomáhal, starší Láďa Krejčí. Já myslím, že tam právě Plechy ho dost vykoupal, že tam byl Plechy dost často 1-2 a měl to fakt těžký. V momentě, kdy vlastně se Plechy, jak vlastně, co ho vlastně zdobí, co se mi na něm líbí a určitě i takhle trenérům je to, že má ten tak na branku a často i v přípravě vlastně chodil přes pravou stranu, jenže v momentě, kdy tohle to udělal, tak jsme tam měli obrovský okno, že Krejda vůbec nepochopil, co se děje a prostě hrozilo to, jako smrdilo to, byla tam nějaká šance, já nevím, 32. minutě, kdy se přesně tohleto stalo a vlastně Plechy teda mimochodem úplně neskutečně tam dohnal toho útočícího hráče z Lína. Tam bylo vidět, že ten, nebyl to Kondé, ale byl to jiný jméno, nepamatuju si, ale tam bylo vidět, že měl rychlejší tři kroky, ale potom na tom delším sprintu Plechy jako ho dohnal. Zajímalo mě, kolik měl navřenou rychlost, ale myslím, že to bylo fakt hodně. Uvidíme. Ke 40. Jako vypadalo to až neskutečně, pak žíznivá čára a pak tam jako Krejda na to kouká z 30 metrů. Jo. Jako tohle si myslím, že prostě nebylo dobrý. A vlastně když jsme tady v minulý, nebo v nějakým předchozím podcastu řešili to, že Krejčín a na wingbacka, tak já jsem se toho vlastně ani moc nebál, nebo prostě věřil jsem, ale teda ten zápas byl docela vystřízlivý, uvidíme, jo, je to první zápas v podle době, nechci ho prostě odsoudit a tedy.
ale teda dozadu jako velký špatný. Na druhou stranu se mu trošku křivdil hodnocení zápasu, protože je pravda, že vlastně dopředu vlastně po jeho faulu na něj byla penalta, po faulu na něj byla standardka, s který jsme dali branku, takže já jsem napsal, že dopředu nula, tak to není úplně pravda, že podíl na těch brankách vlastně měl. Ale bylo to vlastně až potom, co se přesunul na druhou stranu, na levý křídlo, nebo na levýho wingbacka, možná spíš útočníka. Sám nevěděl na co. Prostě na levou stranu. Ale to si myslím, že bylo špatný. A teda tady, jestliže jsem říkal, že se mi plechaty z Líškou moc nelíbily v Karviní, tak tady se mi hodně nelíbil Liška. Opravdu hodně. Myslím si, že speciálně teda, když dvojice Hanousek Liška kombinovali, tak jsem dostrnul, jako neměl jsem z toho dobrý pocit, naopak Plechy se mi tady dneska hodně líbil, i z toho důvodu, že vlastně neudělal chybu, hasil tam požáry, který tam byly hodně, a jak říkal Martin, vlastně i ta branka a dost šancí chodilo po naší levý straně, ne po naší pravý straně. Myslím, že ačkoliv napadali Zlín hodně naší rozhrávku, tak se tolik nezaměřil na Plechaty, ještě jsem teda neviděl počet přihrávek, takže nevím, jak moc byl přesně ve hře, ale nepřišlo mi, že by šli po něm. Ale jednoznačně Plechy byl lepší než Liška. To je zajímavé, jak to hodnocení máte jakoby jiný, nebo dokážete to vidět jakoby z jiného úhlu pohledu než já třeba. Protože já to beru jakoby z toho trenerského pohledu, když jsem včera koukal na ten zápas, tak to, že vlastně Spartě se nedařilo, i když vlastně na začátku tam měl Bořek, že po tom centru Juldy tu střelu vlastně z Vápna, byla krásná kombinace, i vlastně Souček, že jak to házel tomu Juldovi jenom přes tu obranu, to bylo krásný, to kdyby tam padlo, tak zase by to vypadalo jinak. Nicméně, z mýho pohledu, Zlín přijel na Spartu perfektně připravený a vlastně ty schémata, vlastně ty rozehrávky a vlastně tím, co se vlastně Sparta prezentovala v těch prvních zápasech, tak on jim je úplně přerušil. Jo, obsadili ty hráče, hráli vlastně 3-4-3 do defenzivy. Když se dostali vlastně do hluboké defenzivy, tak hráli vlastně 5-4-1 a přesně nabrali ty hráče, že jo, nabrali ty halfbacky, obsadili je a oni vlastně se nedostávali vůbec do hry. Tím pádem se začali stahovat do středu hřiště, ty naši wingbacki, a museli útočit vlastně stopeři. A když vlastně středáci úplně jakoby nezajistili ten prostor, když útočil jeden z těch stoperů, tak vlastně to bylo hrozně otevřený. A do toho vyjížděli vlastně ty zlínský hráči do rychlých protiútoků a bylo to jako hodně nebezpečný, že z jednoho těch breaků dali gól a mohli podle mě dát další. Jo, tam, jak si říkal, že Plechy tam zachránil nějaký situace, ale myslím si, že to bylo díky tomu, že prostě ten Zlín přijel hodně dobře připravený. A kdyby nedošlo k tomu vyloučení, tak si myslím, že by to bylo hodně těžký to otáčet. No, ale myslím si, že trenér by vymyslel nějakou kulišárnu a tu hru by změnil, jo, protože to viděl taky, že ho znám, vím, jak přemýšlí o fotbale, takže si myslím, že už měl připravený nějaký varianty, ale pak to změnilo to vyloučení, že to nám pomohlo. No. Na jednu variantu měl připravenou, naši hráči i úplně nepochopili. Jako byla vlastně vtipná situace, protože šel Plechatý dolů za Carlosona a já jsem, že jo, koukám na to a píšu do našeho společnosti, že my hrajeme na tři vzadu a Sáček hraje pravýho stopera. A během, já nevím, 34 to jsme hráli na 4, kluci mi říkali, že se zblázni, že přece hrajeme na 4 vzadu. Říkám, aha, tak jo, dobrý. Tak jsem to blbě pochopil, no nebyl jsem sám. A byla tam výborná situace, kdy tam Sak dostal papírek z lavičky, kde bylo zakreslené rozestavení 3-4-3 s tím, že Krejčí půjde do útoku a naši hráči nějak asi úplně nepochopili a dali jsme nakonec ze 4 vzadu, jsme vlastně 4-4-2. No. Ale důležité je, že to vyšlo. Jo, vyšlo to. A jsem rád, že Bopaník si nepřečet tu strategickou. Ona by mu teda vlastně byla vlastně na nic, že jsme to nehráli, že jo? Možná to byl záměr, že to tam tak hodil asi metr před Bopaníka. Kešpání, vtipná historka. Že by se k Sáčisovi dostala informace, chvilku si to čtě a pak to vypání. Ale hrajte 4-4-2. Nakolik je, Petře, podle vás problém, nebo to není problém, když hraje wingback přes nohu? No, je to zajímavé řešení, každopádně. Je to zajímavé řešení.
Myslím si, že nedávno to říkal Guardiola v nějakém rozhovoru, že se ho ptali, jako co ještě novýho se dá vymyslet, a on říkal, že budou hrát beci, jako klasický beci ve 4-3-3, že jo, v tom jeho systému teďko, který hraje většinou, takže budou hrát beci přes nohu, že to ještě jako nikdo nevyzkoušel. Takže možná, že trenér Kotal je průkopníkem. A nebo nemá na výběr, jo? Nebo prostě má doleva Hanouska, doprava tam nemá teďko momentálně koho dát, tak to řeší takhle. Já myslím, že to byla znovu zecnost, že tam asi měl hrát původně Winheim jako předtím, ale asi nějaký zdravotní problémy, takže se to narychlo řešilo takhle. Tam je asi otázka taky vlastně, jak bude Winheim pořádku, že si myslím, že reálně nemáme alternativu, pokud nepočítáme Wiesnera, který by tam určitě mohl zahrát dobře. Ten teďko nebyl s Bčkem, takže nevíme, jestli už trénuje s Ačkem a třeba se na něco takového připravujeme. To nevím, jenom spekuluju, ale vlastně Wiesner je asi jako jediná varianta, asi by tam mohl hrát Sáček, ale to bych tam radši byl toho Plechyho, to už jsme tady řešili taky předminule. Ale Wiesner by podle mě mohl být dobrá varianta a upřímně Láďu na přes nohu, na wingbacku už jako nechci vidět. Myslím, že bylo to špatný, on není na to zvyklý, tohle mu jako nemám za zlý a nám to zlení trenérovi, protože prostě bylo to řešení asi v ten den, myslím na poslední chvíli. Ale prostě na Láďu bylo vidět, že je pořád odskočený od té liney, že tím pádem asi neroztahuje tu naši hru tak, jak by ten wingback mohl nebo měl. A vlastně si tam spíš jako i překáželi, jo, bylo to takový divný, takže myslím si, že nebo doufám, že už tohoto neuvidíme, pokud to nebude vyloženě nutný. Ne, bylo vidět, že se jako na té pozici necítí, to bylo evidentní v tom celém zápase a i bylo na něm vidět, když šel doleva, tak najednou ožil. Mm-hmm. Jo, byl náběhovej, takový to, jak si ho pamatujem, než odešel do Itálie, tak to tam najednou bylo. Takže těžko říct, jak to bylo smyšlený, ale asi to bylo jenom nějaký řešení, nějaký krizový situace. Když jsi mluvil o alternativách, ono bylo zajímavé, že když jsi mluvil o tom záměru trenéra Kotela střídání, když šel Carlson do hry, tak on vlastně měl hrát pravýho wingbacka Carlson. Za sebe to bylo přes nohu. Ve výsledku hrál vlastně o pozici vejštím, že si to prostě hráči hodili do toho 4-4-2, ale záměr trenéra byl prostě, aby hrál toho pravýho wingbacka, což je zajímavý, že? Jestli to je zase z nouze, nebo prostě snaha, on ví, že taky obejde hráče jedno na jedno, a nebo jestli to je taky možná alternativa, já co si vybavuju, když bylo setkání Sparta klubu před sezónou, tak tam padla otázka, na jakou pozici se počítá s Carlsonem právě, když bude hrát 3-5-2, a myslím, že Tomáš Rosický tam odpovídal, že jako nahoru, do prostě pozice útočníka, ať už 3-5-2, 3-4-3, a nebo v krajním případě prostě na tu stranu, no. Což je otázka, jestli by to dokázal odbránit dozadu zase. Já myslím, že třeba celý zápas si myslím, že úplně ne, ale tady musím říct, že tam měl jeden úplně skvělý sprint spát, který tam zabránil jako velký šanci. Tam byla klika, že Poznar, který šel do breaku, potenciálně jako, že si byl hodně jako utahanej. Ale to nějak nesnižuje ten Carlsonův sprint, který byl výborný. Takže myslím si, že takhle na těch 30 minut, jo, kdy už ty hráči jsou trošku utavený a my tlačíme, ve smyslu, že tam nebude tolik úplně, že se nebudeme se tolik vracet, že má pořád sebou stopy, tak to jde, ale od začátku si úplně nejsem jistý. Já někde nedávno říkal ten Carlson, že trenér Kotal, že mu dodal sebevědomí. A myslím si, že to je jako i na něm vidět, že vožil příchodem trenéra. A to dokládá i ten sprint, ten návrat. A i ty výkony jako v těch předchozích zápasech i v minulý sezóně. Jo. Ale myslím si třeba to řešení včera vlastně, když šel doprava na toho wingbacka, je malinko jiný, protože to bylo vlastně, kdyby to se to stalo, tak jak asi mělo, takže to bylo 3-4-3 a oni hráli v podstatě na jednoho útočníka. A hráli jsme doplnek, potřebovali jsme tam přesně tyhle hráče, který umějí obejít hráče jeden na jednoho, takže to bylo, jako je to specifické řešení, jo, je to proti 10, potřebujete tam mít tyhle hráče, takže kamkoliv je tam dát. Martine, poprvé v základní sestavě nastoupil také Filip Souček v soutěžním zápase, tak jak se ti líbil jeho výkon? Myslím, že když jsme tak nějak zjistili, že nebude hrát Láďa Krejčí, tak jsme byli rádi, že vlastně místo něj nastoupil Filip Souček,
protože se třeba nabízel Michal Trávník do základní sestavy a myslím si, že on teď v očích fanoušku nemá takovou důvěru a spíš chceme dát vlastně šanci tomu Filipovi. A já si myslím, že jako obstál, že víc než obstál, že pozičně působil dobře oproti Láďovi Krejčímu, je asi ještě kvalitnější v rozehrávce. Zase mu třeba chybí možná trošku výška, soubojovost, ale v tomhle zápase to asi nebyl až takový problém a myslím si, že jako v něm je obrovský potenciál. Myslím, že i když ho Sparta v létě brala do přípravy, že se asi úplně nečekalo, že on bude ten, kdo v tom kádru zůstane, že třeba před ním nějakou výchozí pozici mohl mít Forty, mohl mít asi Havalka, ale ten Filip Souček si o tu pozici řekl a rozhodně nesklamal. Možná nemá ještě fyzičku na celý zápas, což tak nějak vyplnulo taky z odpovědí trenéra Kotala. A když jsem zmínil teda Michala Trávníka, tak ve chvíli, kdy on čel na hřiště, kdy střídal, tak my jsme tam na tribuně se říkali, tyjo, proč tam nedá třeba Karabce, prostě ofenzivnějšího, kreativnějšího. A zase je tam to stigma prostě u Trávníka, že teď mu tolik nevěříme. A vlastně jsme se toho střídání trošku hrozili, ale ten Michal Trávník vlastně přinesl do toho středu zálohy taky ještě něco navíc, byl hrozně klidnej, na míče mě přišel a fakt mohl by to být takový ten zápas, ve kterým se zvedne, ve kterým si řekne o lepší pozici, protože fakt jako hrál dobře, sehrál klíčovou roli u té penalty, kdy prostě tam vrátil ten míč, takže jsem vlastně rád za to, že se té šance jako chopil, no, že by se mohl odrazit k lepším výkonům a k lepší pozici v tom kádru. No, souhlasím, protože měl jsem na něj, nebo takhle, já si ho pamatuju z Jablonce, tam si myslím, že odváděl perfektní výkony, proto Sparta kupovala. Ve Spartě to bylo takový jednou jo, dvakrát ne, jo, spíš to bylo tak jedna ku dvou, ku třema, že nebyl moc vidět a vypadalo to, že si moc nevěří, ale včera do toho zápasu opravdu naskočil perfektně. Když jsem si rozfázoval vlastně ten moment té penalty, kdy ten golman to vyrazil, tak ono se to odrazilo jako a letělo to docela rychle pryč. Tam byl, jako fakt hodně rychle tam byl. A v těžké pozici to dostal jakoby před bránu. Jsem si říkal, tyjo, kdo to byl, co to bylo za rychlíka. Nikdy mi nepřišel rychlej. Ono si to říkalo víc lidí, Sparta psala, že to byl Karlsson, ne? Na Twitteru myslím. No, ale fakt, jako to jsem koukal, jak rychle se tam dostal k tomu odraženému balónu a dokázal to tam dostat. A byl to rozhodující moment, takže zase to vyšlo dobrý střídání. A názor na Součka? Já si myslím, že odehrál jakoby dobrý zápas na to byl jeho první zápas za Spartu? Soutěžní. Od začátku. Soutěžní. No. Od začátku. Takže si myslím, že určitě nesklamal, ale i jakoby on tomu přizpůsobil tu hru. Jo. Nepouštěl se do něčeho složitýho, když to mohl odezdat Dočkymu, jak to odezdal Dočkymu. Když to mohl hrát nahoru, jak si radši klepnul dozadu, spíš se jako soustředil na jiné věci, takový ty poziční, defenzivní, a to si myslím, že zvládal docela dobře. Víc bych asi u něj čekal, jakoby, no ale je to ze zkušenostma, jo, takový to zajištění té útoční fáze, kdy i díky té jeho pozici třeba ten Zlín v té první půli chodil do breaků a kdyby se postavil líp, tak třeba jakoby nemusel chodit tolik do breaků. V tom už si myslím, že je třeba ten Láďa Krejčí daleko dál, jo, že už vyzrál ve Spartě a myslím si, že patří taky jakoby do té osy, která vlastně tu Spartu táhne momentálně. Nikdy bych to neřekl, znám ho od mládeže, z dorostu. Potkali jsme se vlastně, když jsem trénoval v Lešimě, mohl hrát za Brno a nikdy bych neřekl, že z něj vyroste takovýhle hráč. Ale pořád ho vidím teda na pozici jako číslo jedna jeho. Jo. Filip Souček si myslím, že dozraje a bude dozrávat třeba, až Láďa někam odejde, tak přebere jeho pozici. Mohli by hrát vedle sebe, když by tam třeba Sáček hrál beka někdy? Nebo... V nějakých zápasech asi jo, proč ne? Když se bude hrát třeba 4-2-3-1, tak proč ne? Ale zase, proč hrát 4-2-3-1, když máte Juliše a Hloška, že? To škoda. V takovéhle formě, v jaký jsou. Já myslím, že Souček nesklamal, ale naprosto souhlasím, teda vy dneska souhlasíme, to je hrozný, jo, ale... Nebudem se hádat. Ne. Ale lidi to chtějí, jo. Je fakt, že negativity speciálně v té době je všude hodně, tak prostě... Ne, ale jenom chci říct, že naprosto souhlasím, se jí padlo, že Petra, že
si to nekomplikoval, jo? Kdykoliv mohl, tak to spíš někomu dal, nemůžeme mu to vyčítat, je to mladý kluk, je vlastně poprvý pořádně ve Spartě, poprvý takhle hraje, takže nemám mu to za zlý, ale třeba v přípravě byl, měl tam určitě daleko větší nadstavbu, ofenzivní, nebál se, tak doufám, že tohle to všechno vlastně těma zkušenostma, tím, že si vydobije nějakou pozici, takže přijde a uvidíme u ní taky, protože pokud by tohle to byl ten jeho standard, což doufám, že opravdu není, myslím si, že má na daleko víc, speciálně směrem do ofenzivy a i třeba jakoby poziční postavení a tak dál, tak si myslím, že by to byl, že to taková posla nebude, ale já si myslím, že má Spartina, že může nabídnout Spartě daleko víc a až získá to sebevědomí, tak bude opravdu zajímavý. Teď jakoby nic neskazil, ale nic nevymyslel. Jo? Bylo to takový, jakože solidní premiéra, nemůžeme mu nic vyčíst, ale zase to nebylo nic, co bych si vlastně pamatoval, nějakou jeho akci nebo něco, co bych, nebo že by tam vypích něco nebo zachránil, to úplně ne. Takže dobrý, ale do budoucna budeme chtít vidět určitě, nebo já budu chtít vidět ještě víc. Jsme Sparta, jsme nároční fanoušci. Je podle vás, Petře, optimální rozestavení pro Spartu 3-5-2 i s přidanutím třeba k absenci, co máme u Winheima? Nevím, jestli to je optimální, když se přihlíží jakoby ke zraněním, nicméně, jak znám trenéra Kotala, tak je to jeho oblíbený rozestavení. A myslím si, že nad tím přemýšlel spíš z pohledu, jako, jo, co má k dispozici v útoku, co má k dispozici v záleze v obraně. A podle toho se rozhodoval, jo, jakoby, s čím půjde do boje. Ale těch rozestavení zná hodně, je schopný hrát 4-4-2, 4-2-3-1, 3-4-3, bránit 5-4-1 je schopný a umí to a zná tam ty schémata v tom, takže si myslím, že to přizpůsobuje to jakoby celému tomu týmu. Přesuňme se teď k Bčku, Honzo, Naše Bčko má za sebou tři soutěžní zápasy, všechny skončily vítězně, bylo to výhra v Benešově 4-0, potom hodně zmiňovaný zaslouženě zápas domácí se Sokolem, který skončil vysokou výhrou 10-0 a poslední vítězství v Karlových Varech 4-1. Když by si měl zhodnotit nějaké dojmy z těch zápasů a třeba i nějakou sílu Bčka, řekněme, jak to vidíš a myslíš si, že třeba i v letošní sezóně by ten postup do druhé ligy měl klapnout, tak to by měla být naše třeba největší konkurence v ČFL? No, tím, že vlastně horšlo Táborsko, který byl opravdu hodně silný, ty si myslím, že už loni vlastně, ostatně, že Konde teďko ve Zlíně a další hráči, ty už vlastně loni měli spíš druholigový kádr, takže byli opravdu, opravdu silný. Přesto jsme s nima hráli, bohužel teda jenom v jednom zápase, ale hráli jsme s nima vyrovnaně. Teďko jako musíme si říct upřímně, že spartianský Bčko prostě musí postoupit. Tam jako, samozřejmě jsou tam týmy vepředu a jsou logicky před náma, protože nám chybí vlastně dva odložené zápasy, které vlastně ve středu dohráváme a nevím, kde je ten další. Ale jako reálně si myslím, že musíme postoupit. No, jako tam, neříkám, že to bude jednoduchý, to určitě ne, ale ta ambice tam je jasná, to je jasný, ale myslím, že tentokrát opravdu musíme, protože tam reálně nemyslím si, že tam je někdo, kdo by nás jako tak prověřil jako třeba loni Táborsko, že Sokolov, který šel do Lutisu, ty jsou high, viděli jsme to, když přijeli vlastně s úplně jiným týmem, dostali 10 a reálně si myslím, jako může tam někdo překvapit, ale myslím si, že musíme prostě postoupit. 3 zápasy vyhraný, velký skóre, 18-1 skóre, 3 zápasy, jako pěkně se to kouká, 3 hetriky a všechny 3 zápasy jsme vyhráli naprosto zaslouženě, ve všech třech jsme byli lepší, líbí se mi Turina, který má 6 gólů, teď tam zase dával, myslím břevno, takže mohl i v tomhle zápase se mohl trefit. Je takový to kladivo, takový ten, myslím, že takovýhle jakoby silový útočník, který se opravdu nebojí jít do souboje a prostě prorvat tam ty obránce, je speciálně v ČFL hrozně potřebný, takže si myslím, že určitě Turina. A myslím, že dost přihlížený je Patra, který teď dal vlastně hat-trick a myslím, že taky určitě zajímavý hráč. A jsou tam další. Vlastně myslím, že jsme výborně zapojili U19,
chytli se, vlastně Gabriel už loni byl, nebo zimně byl posunutý, že jo. Jsou tam další, Jonáš a tak dál. Hodně zajímaví hráči. S tím přesunem do Ačka bych asi byl opatrnější, ale určitě tam jsou zajímaví hráči, ale jo, myslím, že spíš tam vidím, nebo ideální by bylo, kdyby Bčko postoupilo do druhé ligy, příští rok byli ve druhé lize a tam potom samozřejmě ten případný přesun nebo záskok je daleko jednodušší. Ale Bčko šlape, líbí se mi, jak hrajou, přepínali teďko v Karlových Varech, přepínali vlastně do jiného systému. Moc se mi to líbí, myslím, že Michal nějak to odvádí výbornou práci, ať jsme byli možná trošku, vlastně byli jsme tak nadšení z práce pana Kotala, byli jsme trošku možná jakoby nejistý s tím, že Kotel přichází k Ačku a kdo bude vlastně vést Bčko, tak Michal nějak měl předtím úspěchy z mládeží a jenom to potvrzuje a Bčko opravdu šlape. Zase se vlastně tvořilo z části nově, protože tam byly posuny, spousta hráčů odešlo na hostování, mimochodem Daniel Horák hraje pravidelně za Jihlavu, ten se nám loni hodně líbil. Myslím si, že výhledově nejdýl v zimě bychom tam, nebo ideálně teď už, bychom tam rádi posunuli Vitíka, Šilharta. Myslím, že Sejk tam taky by mohl být, ale teď asi to není dobrá doba, když tam je Turina. Tam spíš očekáváme, že Turina půjde potom na jaro někam na hostování aspoň do druhé ligy. Tam by se potom mohl posunout Sejk, možná i Žížela, do Bčka, do útoku. Takže zatím super a mají našlápnuto výborně. Obrana dobrá, i když teda ten první poločas se třema vzadu docela hořili, tam teda se mi nelíbil asi ani jeden z nich, byli dost nejistý, ten pressing soupeře nám dělal velký problémy. V tomhle konkrétním zápase se mi úplně, nebo zase v tom prvním poločase se mi moc nelíbil Červak, je to takový zvláštní, vlastně, když hrajem na tři stopery, tak on hraje to třetího stopera, když hrajem na čtyři vzadu, tak hraje defensivního záložníka, nevím úplně, co to vlastně s tím hráčem udělá, že jednou hraje tak, jednou tak. Kvalitní fotbalista, ale tady se mi tolik nelíbil. Ale Gelašvili taky určitě, vlastně o tom už jsme se bavili, myslím, že taky má zvládnout výborný ten přechod z 19 mezi muže. Vlastně 19 byl kapitánem, jestli se nepletu, tady zapadl taky, takže určitě kvalitní výkony a uvidíme, co dál, ale postup musí být priorita. Když bychom se třeba ještě podívali, Petře, na 19 a 17 spartianskou, tak kdo by třeba výhledově se mohl do Bčka posunout? Koho tam vidíte vy? Tak myslím si, že tam je hodně zajímavých hráčů. Ještě bych vlastně navázal na to, co zaznělo. Myslím si, že priorita je, a už je delší dobu na Spartě, postup Bčka do druhé ligy. Myslím si, že to je pro rozvoj těch našich hráčů hodně důležitý. Dřív se to třeba suplovalo tím, že chodili do Vlašimi, kde vlastně Sparta měla svého trenéra, ať to byl Martin Frýdek, pak to byl Míša Horňák, pak Martin Hašek, pak já. Tady se to suplovalo, ty hráči se tam dávali, byli tam vždycky třeba 6 až 10. Ale bylo to složitější v tom, že vlastně se nemohlo zastupovat, jo? Že nemohli vlastně chodit za Ačko, když je potřeba a tak dále. Takže si myslím, že jednoznačně je důležitý, aby pro rozvoj ten hráčů, nebo ne důležitý, ale byl by ideální, kdyby byla druhá liga. Jo? A těch hráčů, jak už tady zaznělo, zajímavých je tam hodně. Já bych nechtěl na nikoho zapomenout. Je jich hodně, teď jsem koukal na soupisku Bčka a jsou tam opravdu kvalitní hráči. Jo? Samozřejmě záleží na nich, jak ten jejich rozvoj nebo následný ty kroky jsou a budou, protože ten potenciál mají skoro všichni velký a stejně tak je to u hráčů 19, 17. Jakoby ten přechod do dospělého fotbalu je nejtěžší vlastně z těch fotbalových přechodů, protože vlastně jdete do kategorie, kde jsou hráči klidně o 15 let starší než jste vy a málo kdo ho ustojí, málo kdo si s tím poradí. Někdo si s tím poradí za 7 let a někdo si s tím poradí jako Hložan minus 2 roky. Jo. Takže záleží na každém tom jednotlivci, jak se s tím popasuje a jakou cestou půjde do toho profesionálního fotbalu, ale je pravda, že v těch kádrech, ať 19, 17 nebo Bčka, je velký potenciál. A i historicky se to vlastně neustále dokazuje. Jo, když vezmete Hovorku, který odešel do Liberce. To by pípně, tady to máme. A teď je Opera Slávě, to samý Karafiát. Jo. A těch hráčů je,
Víc. Právě, už nebudeme jmenovat další. Z pohledu fanoušku. Jestli budeme řešit trasu Sparta, Liberec a Slavie, tak na téhle trase to budeme tady ještě za dva dny a nebudeme na konci. Je to pro spartanský fanoušky je to hrozný. Pro trenéry je to taky hrozný, ale zase z pohledu mýho třeba, já jsem rád, že ty kluci prostě jsou, že prošli tou spartianskou líní a jsou prostě v té lize. A mají třeba nakročeno do zahraničí. To je prostě jako perfektní známka, nebo známka perfektní práce Strahovské akademie. A konkrétně jmenovat se 17 z 19, teda radši nechcete, abyste nikoho nezapomněl, nebo třeba pár men? Ne, já si myslím, že to jsou ty reprezentanti současní, který tam jsou, ať je to Sejk, Šilhard, Vitík, že jo, pak tam máme v 17 třeba Boček, Hruška, teď přišel z Budějovic, Jedlička, taky hodně zajímavý hráč na středu zálohy. A určitě jsem na někoho zapomněl, jo. To nechci, že kdybych mě na někoho zapomněl z těch hráčů, protože jsem je trénoval, aby nebyli uražený, tak se omlouvám, ale jsou tam zajímaví hráči určitě. Když bychom ještě lehce zmínili Honzo 19, tak jak vidíš náš tenhle ročník, protože samozřejmě na Strahov se dá chodit nejen na Bčko, ale i na další kategorie, tak pozval bys třeba, když by někdo měl volno a ještě nám nezakázali fotbaly na další? Určitě, protože 19 hraje dobře, hraje hodně aktivně, padá v těch zápasech hodně branek, hodně pěkných branek a pořád si myslím, že tam je možnost vidět budoucí hráče. Já doufám, že pro Spartu, pro Ačko, a když ne, tak minimálně ligový. Doufám, že ne tou trasou, který jsme se s ní bavili, ale určitě ty reprezentanti speciálně, jo, si myslím, že mají nakračeno výborně. Troufám si říct, že speciálně Vitík, o tom už jsem mluvil, ale i Šilhard převyšil aktuálně svůj 19. I když mu to tam teď nepadá, myslím, že má snad 3 nebo 4 tyčky, takže má trošku smůlu, ale taky jednoznačně má výborně našlápnuto. Tam si myslím, že budou brzo do Bčka, což může být za chvíli vlastně, nebo příští rok, to může být druhá liga. To může být hodně zajímavé, takže bych určitě pozval a uvidíme, jak to vlastně všechno bude, ale k tomu vlastně teď ještě 3. října, jestli se nepletu, by se měla oslovat Youth League, kterou by Sparta měla hrát se svojí U19. Zase bude hrát rovnou vyzařovacím systémem. Ty záříš dneska. No, prostě knockout, takže rovnou budou, můžou tam dostat hodně zajímavý týmy. Myslím, že možná i z toho důvodu třeba ještě se někdo neposunul do Bčka. Ale uvidíme, jestli se Vestra bude hrát, pokud jo, tak si myslím, že je velká šance, že přijede nějaká slavná akademie a můžeme se tady podívat zase na mladý hráče, třeba z Anglie, který za chvíli bude hrát v Premier League. A zase bude hodně zajímavá konfrontace našich hráčů, takže určitě. A já to říkám vlastně asi druhý nebo třetí víkend, pojďme všechny budoucí v našem chatu, pojďme se podívat, protože prostě nevíme, jak dlouho budeme chodit, tak pojďme si ty fotbaly užít a hezký počasí, teda teď už asi nebude, nebo nevím, jak to bude, ale pokud ta možnost bude, tak určitě, protože je to super vidět, prostě loni jsme kde chodili na Karabce, že jo, a dneska uvidíme Fáčku, tak je to prostě vlastně jako neskutečný. Rok a půl zpátky, nebo vlastně ne, to už je díl, tyjo, 2,5 roku zpátky jsem tam viděl poprvé Hložana, nezapomenu na zápas proti Budějovicím, kdy tam prostě tam bylo vidět, že chtěl hrozně dát gól a mu to nešlo. Až si prostě vzal míč od půlky, prošel přes 4 hráče a vystřelil z 20 metrů, tak to jsem si říkal, wow, tak tohle je player. No a já nevím, asi za půl roku hrál proti Polní a zbytek už známe, takže prostě neříkám, že každý hráč teď je tam prostě Hložan, ale ta šance vidět ty hráče je velká. Ostatně Matyáš Kozák už je v Teplicích, bohužel jsme ho teda ještě neviděli v žádném zápase kvůli zranění, doufám, že už brzo šanci dostane. Ale zase určitě zajímavý hráč, jo, který určitě pamatujete ze Strahova. Pamatuju, jeho největší předností je rychlost. On je fakt extrémně rychlej. Má docela dobrý zakončení. Jediný teda, co by mu mohlo vadit, že není nějak jako silnej, což v naší nejvyšší soutěži je malinko problém na hrotu, ale on je zajímavý tou rychlostí. Jo, i vlastně v přípravě v Teplicích dával nějaký góly, že jo. Myslím si, že 2 hned v tom prvním přípravném zápase. Takže jako platnost má.
A jeden jakoby z problémů, který má, je právě to, že často je zraněný. Jo, já bych mu přál hrozně, aby se mu to vyhybalo, protože potenciál má. A může si myslím být i jednou dobrý útočník pro Ačko Sparty. Na hostování vlastně máme ještě jednoho kvalitního útočníka, to je Václav Drchal. To taky jste nějakým způsobem trénoval a jak vidíte třeba jeho budoucnost? Drchýho jsem trénoval. Přišel vlastně z Budějovic v 16 letech. Měl jsem ho 2 roky celý, v ročníku 99. A když přišel tenkrát, tak byl jakoby nezastavitelný. Jo, on tak, jak vypadá teď, jak je osvalený, obrovský, silný, rychlej, tak vypadal v těch 16 letech a ty hráče převyšoval. V podstatě tam byla spolupráce Frýdek Fortelný Drchal, jo, ještě Sedláček, Ríša, který je vlastně v Holandsku. Tak tyhle si vlastně to tvořili dopředu, z prostředka, a to vlastně dali Drchymu za obranu balón a ten prostě šel a dával gól. Jo. A v podstatě tímhletím stejným způsobem on se prezentuje i teď. On prostě veme balón, obejde hráče a střílí. Jo. Jako v tom je hodně dobrý. Jediný, co si myslím, že ho může malinko brzdit, a brzdilo ho to i potom po přechodu do 17, kdy ho jakoby ty hráči malinko biologicky jako doběhli, ty soupeři, tak nebyl tolik do kombinace. Jo, on je si myslím prototyp pro takový ten breakový fotbal, jo, když to je nahoru dolů, tak si myslím, že je v tom hodně nebezpečný. A horší to potom je, když musí jít do nějaký kombinace. Jo, tam si myslím, že jakoby to vnímání hry neměl, nevím, jak teďko vypadá aktuálně, ale neměl úplně tak dobrý. Myslím si, že když do budoucna se z něj stane takový ten útočník, který ho vlastně celý ten tým na něj bude pracovat a budou hledat v 16, protože má dobrý zakončení, jak levou, pravou, tak hlavou, tak si myslím, že se z něj může stát dobrý hráč. Jo, ale ještě proto musí dozrát, bych řekl. Vy jste vedl Petře vlastně i, vedl jste i Matěj Půlkraba. Jo. Takže další vlastně hráč, který je teď aktuálně v Ačku. Zmínili jsme třeba Tomáše Víznera, Karabce, Hloška. Tak prošlo vám spoustu takovýhle jmen, který dneska spartianský fanoušek dobře zná. Zmínil jste, že Drchal už jako vyčníval speciálně fyziologicky už takhle. Co ty ostatní hráči, jak vlastně byli už tak, řekněme, rozdíloví takhle v té mládeži? U Hloška je to asi jasný. Všichni byli rozdíloví. Nebo třeba Půlky, ten prostě dal 30 gólů za sezonu, jak v 16, v 17, pak vlastně, když přišel do 19 k Davidovi Holubkovi, tak vlastně v tom pokračovali. No. On není žádný velký fotbalista, ale má perfektní výběr místa. A nejenom v 16, ale i vlastně v té předfinální fázi prostě mu to myslí fotbalově a má cit a výběr místa v 16 úplně perfektní. Prostě umí dávat góly, což je u útočníka to nejdůležitější. Jestli občas zakopne obalo, nebo to kopne šajtli někam pryč, to je úplně jedno, hlavně, že dává góly. Že? Tak ten je takovej, já nevím, co jste říkal. Wiesner, Karabec, Hložek. Wiesner, Karabec, Hložek. Tak Wiesner byl stejný ročník jako Půlky, měl nějaký velký zdravotní problémy, co si pamatuju, že vlastně v 16 jsem ho vůbec neměl, v 17 pak naskočil po půlroční nemoci nějaký, nevím, co měl, mononukleózu nebo něco. A v tu chvíli začal vyčnívat v tom ročníku. A tenkrát měl nastavenou hlavu tak, že jsem si říkal, že největší potenciál vlastně z toho ročníku, jsem si říkal, má Filip Hašek, mladý Hašan a Vízy. Jo, jsem si říkal, když jsem je viděl, protože měli vlastně rychlost, měli perfektní techniku, dobrý vnímání hry. Říkal jsem si, kdo může hrát Premier League, tyhle ty dva. Jo, ale vlastně oba dva mají ten vývoj takový přibržděný. Jo, Hašan třeba ještě nedozrál úplně tak fyzicky a myslím si, že i mentálně, že jakoby ještě jakoby do toho dospělého fotbalu nedorost, i když už ho hraje, já nevím, čtvrtým rokem. A Vízy si myslím, že má smůlu na zranění. Jo, že vlastně vždycky už byl někam popostrčený a už to vypadalo, že jo, a pak se zase zranil. Jo, nebo mu nějaký zápasy nevyšly, bavilo se o tom, že třeba na to ještě nemá hlavu a tak dále. My jsme se třeba bavili, když jsem ho měl ve Vlašimi, on tam měl jednu sezónu,
tak po té první sezóně jsme se bavili s Tomášem Rosickým a říkám, ale ten Vízy, jako on toho pravýho beka zvládne. A on chodil, že jo, Tomáš Rosický na ty zápasy a říkám, já si to myslím taky. A on zkoušeli ho, ale nevím, jestli tam přišlo nějaký zranění nebo něco. Zkrátka se ten jakoby jeho rozvoj protáhl a je to zase jakoby na delší cestu s ním, ale jednoznačně ten potenciál má. A myslím si, že ho ještě naplní. Jo, protože ho znám, on je nastavený v hlavě, prostě úplně jako perfektní profesionál. Pak tam byl Karabec, no, tak to byla radost, protože jsem ho vlastně teďko měl jako poslední ten ročník, on byl posunutý k 0-2 a i když ten rozvoj nebyl takový, protože já když jsem k tomu ročníku přišel, tak většinou střídal, nemluvím dlouho, většinou střídal, nebo jako občas se objevil na lavičce a já jsem k tomu ročníku přišel vlastně hned, nebo měsíc asi potom, co jsem skončil ve Vlašimi, po nějaký trenérský výměně a když nastoupil vlastně do druhého mýho zápasu s nima, s tím ročníkem, na Baníku Ostrava, kde jsme prohrávali 2-1, on tam nastoupil a teď nějak se to jako začalo otáčet, vyhráli jsme tam 5-3. Já jsem říkal, jak jsem přišel za tím mým asistentem, říkám, tyhle, ten musí hrát, jako tenhle hráč, ten prostě co dělá na lavičce, jako, nebo co tam dělal vůbec. No a od té doby začal hrát a začal se rozvíjet nějakým způsobem, až to vlastně do zimy udělal takový progres, přišel v zimě na, jako na přípravu a říkali jsme jako s trenérem, říká, hej, ten jako už tady převyšuje. A nepřevyšoval to silově, rychlostně, převyšoval to vlastně tím vnímáním té hry. Jo, prostě dokázal si vždycky tou svojí chytrostí udělat prostor, jo, vytvořit finální přihrávky úplně perfektní pro spoluhráče. Nechtělo se mu moc dozadu, to většinou mají ty velký talenti, Hložan to měl taky a Patrik Šik to měl taky, ale to, co dával vlastně ty ofenzivy, bylo jako absolutně nadstandardní. Pak to vlastně i dospělo k tomu, že jsme mu dali dopředu absolutní volnost, nebo skoro absolutní volnost, že jsme řekli, hele, dělej si, co chceš, najdi si to, kde chceš, hraj, jak chceš, ty to cítíš. A byli z toho nádherný góly, jako to jsme se fakt všichni bavili fotbalem. Nejenom kvůli němu, ale ten tým celkově šlapal úplně perfektně. Ale musím říct, že Adis tam dával takovouhle nadstavbu a že to bylo jako krásný s nima. takže tak. Nevím, jestli tam bylo ještě nějaký další jméno. Složek, ale myslím, že o tom už jsme se bavili. Jo, to. Nebo jestli to něco to je dodat, podobný, myslím, že to je. Když bychom se trošku, jsme vlastně minule v akademii přišli, takže bychom se třeba vrátili ještě k vašemu angažmá na Strahově nebo potom i u Ačka Sparty, kde jste působil vlastně v realizačním týmu Davida Holoubka, tak jak vzpomínáte, co byly třeba nejsilnější momenty, co vám utkvěly, než jste přešel do reprezentace ze Sparty? No, tak já si myslím, nebo takhle, musím říct, že mi Sparta, nebo jako ta zkušenost celá, když jsem tam působil, jak mi dala fakt hodně moc do života. Jako i z lidského pohledu, tak z trenérského. Ale dávám to tak 50-50, protože jakoby, jak se utvářeli ty hráči, tak utvářeli mě. A stejně tak to bylo s každým posunem do další a další kategorie, jak to byl Ačko nebo Vlašin. A takže jakoby spoustu zkušeností nabraných. Ale takový, nevím, co bylo jakoby to nejzásadnější moment. Já jsem si každou tu fázi jsem si užíval. Musím říct, že třeba když už jsem se vlastně točil u třetího ročníku, vlastně 16-17, tak už jsem cítil takový, jako, že potřebuji někam se posunout. Přišel vlastně ten posun k Ačku, za to jsem byl rád. Byly to 3 měsíce, ale myslím si, že kdo to nezažil, jak to tam vlastně funguje, co to je za kolos, a jak to může působit na trenéra, i když jsem byl jakoby první asistent Davidův, tak jak to může působit na ten realizační tým, vlastně to okolí celkový, že ať se to vy fanoušci nebo kdokoliv jiný, tak jako to je nepopsatelný. No. Je to opravdu velká zkušenost a jsem za ní rád. A dalo mi to, i tohle to mi samozřejmě do života dalo hodně a hlavně teda z toho pohledu trenérského. A třeba ten tlak, odkud jste ho třeba vy osobně vnímal nejvíc? Bylo to, řekněme, interně, jakože třeba působí na ten realizační tým, nebo jsou to média, nebo případně i fanoušci, odkud třeba ten zdroj toho tlaku byl největší z vašeho pohledu?
To jsou dobrý otázky. Myslím celkově si myslím, že ten tlak byl, jednak to bylo tím, že jsme byli, že jo, mladí, v podstatě jsme byli jako neskušený trenéři, když to vemu, a bylo velké očekávání po tom boomu, vlastně co David nastoupil jako hlavní trenér a byl ten velký úspěch, že vyhráli s Interem a postoupili do té další fáze Evropské ligy, takže byly velké očekávání a pak se prostě některé věci třeba neřešily dobře, nebo jsme se rozhodli špatně. A myslím si, že ten tlak jsme začali vnímat jak zevnitř, tak zvenku. Jo, nebylo to rozhodně příjemný. Pak to dopadlo tak, jak to dopadlo, a skončili jsme. Jo, ale musím říct, že jako zkušenosti to byly úplně perfektní. Když to třeba porovnáte, to klubové angažmá, zejména třeba tu akademii a práci teďka u reprezentace, tak tam předpokládám budou asi velké rozdíly. Tak když byste to popsal třeba, jak probíhá, řekněme, běžný pracovní den teďka u reprezentace, tak jak to vypadá, když se zkusil přiblížit, aby prostě třeba, když nikdo moc neví z fanoušků, co to obnáší, tak co to obnáší? Tak teď je to úplnej úlet. Musím říct, že jakoby v době toho covidu, nebo co to je, tak je to úplně jiná práce, protože vlastně nevíme, co bude zítra, co bude za týden, a v podstatě neustále jenom reagujeme na nějaké zprávy, které vlastně jdou od vlády a rozhodují vlastně o tom, jestli budeme se moc sejít, nebudeme se moc sejít, jestli budou moc přicestovat zahraniční hráči, nebo nebudou. V podstatě se vždycky připravujeme na něco a pak to v průběhu měníme, takže teď je to, v současné chvíli je to jako totální improvizace. A je smutný, že se nemůžeme potkávat jako mezinárodně s těma týmama nebo s těma národnostma a nemůžeme tuhle konfrontaci mít, a ty kluci hlavně, že ji nemají, protože si myslím, že ji potřebujou, a doufám, že to brzo skončí tohle období, jo, protože fakt jako kor pro reprezentačního trenéra nebo pro ty hráči, který reprezentují, je to fakt hodně smutný. Nicméně ten rozdíl v těch v té práci v tom klubu a u nároďáku je asi největší v tom, že v klubu vlastně ovlivňujete ty hráči každý den. Ovlivňujete je vlastně po technické stránce, po kondiční stránce, po taktický i po psychologický. Vlastně si to ladíte celou dobu tak, jak vy potřebujete, nebo tak, jak potřebují ty hráči. Tak, aby to nějakým způsobem fungovalo na hřišti a šlapalo to tak, aby to bylo úspěšný. V nároďáku je to vlastně z tohohle pohledu úplně jiný, protože my vlastně můžeme ovlivnit, neovlivníme techniku, neovlivníme taktiku, neovlivníme kondiční připravenost, to je vlastně na klubových trenérách, ale samozřejmě my si vybereme ty hráče, který jsou připravený dobře, ale neovlivníme to, jo, nemůžete si to ladit tak, jak chcete. A jediný vlastně, s čím se pracuje, nebo s čím se pracuje nejvíc, je nějaká psychická připravenost a taktická. A ten velký rozdíl je v tom, že teda se věnujete jenom těm dvou věcem nejvíc a máte na to hodně málo času. Takže když pracujete v klubu a připravujete na sezónu tým, tak na to máte třeba měsíc a krásně si to rozvrstvíte a máte na to spoustu času a spoustu setkání a videí. Takže vlastně ten tým vyladíte tak, aby fungoval, dá se říct, skoro perfektně. Ale když na to máte dva dny před zápasem, nebo třeba před důležitým zápasem, nebo před přátelkem, to je jedno, nebo před kvalifikací, tak přijede vám hráč z Baníku, který hraje 4-2-3-1, pak z Plzně, který hraje 4-3-3, ale hrají to 4-3-3 jinak, třeba než nevím, na Dukle, když z Dukly tam moc reprezentantů nemáme, ale to je jedno, jenom dám příklad, nebo z Brna. A pak vám tam přijede hráč z Teplic, který hraje 3-5-2 třeba někdo. A teď vy to musíte vlastně za ty dva dny sjednotit, nějaký systém, který chcete hrát vy, nebo nějaký způsob hry, který chcete hrát vy, a musí to fungovat. Takže to musí být daleko jako trefnější a daleko efektivnější způsob práce. Nebo je potřeba to takhle volit. Takže to je asi ten největší rozdíl. Jinak samozřejmě, jak se s těma hráčema nevidíte, tak je to hodně o komunikaci s klubama. Hodně jste vlastně na telefonu s těma šéftrenérama i s těma trenérama přímo těch kluků a řeší se prostě jednotlivý věci. Ať už vlastně před srazem nebo po srazu, ale i v průběhu se kolikrát řešíme věci, protože vlastně všechny ty zápasy těch 17 a 19 jsou na Instatu, takže všechny ty zápasy vlastně vidíme jako reprezentační trenéři.
No a můžeme vlastně na to reagovat a řešit s trenérem, ale to, tady ten hráč jako je pro mě důležitý, ale dělá tam takovýhle věci, zkuste na tom zapracovat, takže tohle to se řeší. No, pak co tam řešíme ještě? Jo, pak samozřejmě to o tom si ty hráče najít, jo, takže když třeba já jsem k tomuhle ročníku přišel loni v létě, ty hráče jsem vůbec jsem neznal ročník 2004, protože jsem trénoval 2002, což byly vlastně 15-letý kluci. Tak vlastně objíždíte všechny zápasy, které můžete, a protože 16 na Instatu není, takže to musíte vlastně reálně vidět. A vyzobávat si ty hráče. Samozřejmě, že se v 15 letech dělá nějaký jako předvýběr, je nějaká reprezentace, ale určitě tam že vždycky nějaký hráči vyplavou později, nebo tak. Takže potom to je taky. A no, asi ty nejzásadnější věci nebo rozdíly jsem popsal. Mm-hmm. Jinak teďko ještě navážu, teďko vlastně vytváříme nějakou společnou koncepci jakoby reprezentačních výběrů od 20 po 15 v podstatě, protože dřív se o tom jenom mluvilo, ale nějakým způsobem se to nepřipravovalo. Teď vlastně od té doby, co Karel Poborský se stal šéfem vlastně reprezentací, má to vlastně na starost od 20 dolů, tak nám to dal za úkol a připravil nějaký společný rys jakoby toho herního způsobu. Nechci říct, že budeme hrát 4-3-3 nebo 4-4-2, to jsme si řekli, že prostě to bude měnit v závislosti na soupeři, ale připravujeme nějaký jakoby rysy, tak jak by se měl prezentovat český nároďák v mládeži. Takže to teďko na tom pracujeme, děláme hodně s videama a chystáme tyhle ty věci. Nakolik se tahle ta koncepce propíše i do klubu potom, aby třeba ty hráči měli řekněme aspoň většinu těch prvků zažitých už právě z té denní práce v klubech. Hmm. Jestli vůbec se to propíše teda. Jo, jako propisuje se to a samozřejmě vymýšlíme různý způsoby, jak s těma klubama pracovat nebo spolupracovat, protože samozřejmě co trenér to názor. A musím říct, že my jsme se jako teďko trenéři, co tam jsme aktuálně, tak jsme se docela shodli na 95% jakoby věcí, co se týkají fotbalu, jsme se shodli a snažíme se to jakoby do těch klubů nějakým způsobem teďko roznášet. Zrovna třeba dneska bylo sezení, vlastně byli pozvaní všichni šéftrenéři klubových akademií a vlastně těch největších klubů ligových byli pozvaní na takový sezení, kdy vlastně se rozebírá tréninkový proces. Jede prostě na projektoru trénink nějaký, který se vybere. Je tam vlastně šéf vzdělávání Tonda Plachej, je tam Werner Lička u toho, všichni kluboví trenéři nebo šéf trenéři a reprezentační trenéři a baví se o tom, o efektivitě toho tréninku. Jestli to může být efektivnější, jakým způsobem to dělá efektivnější a tak dále. To je jeden způsob. Druhý způsob je ten, že třeba už ty principy, který, takový ty zásady, které jsme teď dali dohromady, na které jsme se shodli, tak už vlastně prezentujeme na Česká repre, na Instagramu a na Twitteru. Jmenuje se to takový seriál, vlastně jmenuje se to Skvěle kluci, kde představujeme každý pátek vlastně, nějak přes den se to tam dává, jeden z těch principů té hry, kterým bychom se chtěli prezentovat. Tak tohle jede a pak samozřejmě jsou takový ty velký semináře, vždycky je to třeba v Nymburce se to dělá, nebo v Bedřichově, kde vlastně vždycky hodnotíme nějaký to uplynulý období a zaměřujeme se na tohle, právě na ty informace, aby jsme ty informace z toho světového fotbalu dávali nebo dostávali do těch klubů. A když se tam třeba konkrétně, nakolik jste schopni třeba ovlivnit Strahovskou akademii z pozice reprezentace, když třeba byste, jestli něco takového vůbec může existovat, měli třeba nějaký prvek, třeba který cítíte, že byste potřebovali promítnout i na Spartu, tak je tam prostor třeba se do Sparty něco protlačit, nebo třeba já si dokážu představit díky tomu, jak je ta akademie asi velká i úspěšná, že tam by mohlo dojít třeba k nějaké rezistenci, řekněme. Tak ze Sparty pocházím, nebo tam jsem fotbalově vyrost jako trenérský, takže vím, že jsme si to vždycky chtěli dělat po svém. Ale myslím si, že se to jakoby malinko mění, protože dřív to bylo tak, a i jsem to tak vnímal, třeba když jsem byl ve Spartě, jak jsem vnímal nároďák,
a i třeba hráči se tak vraceli jakoby s názorem, že vlastně nevědí úplně jak hrát, že vlastně tam není nějaký jednotný systém, když jdou za 17, když jdou za 18, a že jediný co, tak vlastně aby vyhráli. Jo. A takovýhle jako, takhle se to vnímalo. Teď si myslím, že se to malinko mění, že vlastně my tam vytváříme něco společného. Vychází to vlastně z moderních trendů, vlastně analyzovali jsme právě, tomu pomohla i ta doba koronaviru, fulozovka, že jsme vlastně analyzovali hru Bayernu, Lipska, Liverpoolu, jo, vlastně těch top klubů teďkon, a z toho jsme vycházeli. A na to slyšejí i jakoby šéftrenéři těch akademií. Jo, z toho vlastně vychází vlastně i Akademie Spartianská, kdy se to vlastně dělá podobně, jo, že se ty nové prvky zachytávají a postupně se dávají do toho vzdělávání těch kluků. Takže si myslím, že na spoustě věcí se shodneme, na spoustě věcí se neshodneme. Ale to my právě teď tomu přistupujeme tak, že vlastně my prezentujeme nějaký ideální stav, na tom se chceme shodnout, jo, na ideálním stavu takovýhleho reprezentanta my chceme, takhle bychom chtěli hrát, jako tyhle ty nejlepší kluby, na tom se shodneme i s těma klubama, a jak oni si k tomu dojdou, i na nich. Jo, to necháváme na nich. Jestli někdo bude hrát 4-2-3-1 nebo 4-3-3, jestli budou běhat v parku v pondělí nebo budou hrát na dvě, je na nich. Ale vědí, jakoby, jak by my jsme si to představili, jaký hráče bychom chtěli. Ale to tak není. Já myslím, že jakoby to vnímání toho fotbalu současného je podobný u těch šéftrenérů. V médiích se často říká, že český fotbal produkuje, řekněme, fyzicky dobře připravené hráče, takticky taky, ale často se vytýká, řekněme, práce s míčem, dribbling a podobné věci. Tak je to něco, co vnímáte vy stejně, nebo to vnímáte jinak? A pokud byste to vnímal stejně, což nevím, tak čím to je? To je taky jako obsáhlá otázka a bude obsáhlá odpověď, si myslím. Já si myslím, že jsme zažili jako takový hluchý místo, kdy vlastně taková ta generace, jak byl Karel Poborský, Pavel Nedvěd, taková ta zlatá generace, která vlastně byla nejvíc úspěšná nebo měla největší potenciál, ta, co byla poslední, tak ještě pocházela z té doby, kdy vlastně ty kluci vyrostli na ulici, převážně, a naučili se ten fotbal hrát jako na ulici, ale hráli ho vlastně ve svém volném čase, kromě tréninku. Jo, a furt hráli fotbal, takže se naučili vlastně takovou tu brazilskou formou, dá se říct. Jo, protože ten fotbal se hrával. To pamatujeme i my, ještě nejsme tak mladý, nebo ani tak starý, ale pamatujeme to i my, že my jsme ten fotbal hrávali. To si myslím, že ta generace byla tvořivá, že byla jako fotbalově na tom výborně, jak po útoční fázi, tak po obranné fázi, a byla i dostatečně kreativní, bych řekl. Pak se vlastně přestal hrát fotbal venku a vylejzali vlastně z toho systému jenom ty hráči, kteří trénovali nějakým způsobem. A myslím si, že jsme v tom systému vzdělávání malinko zachrápali, protože nám furt předtím nám vyrůstali ty hráči na ulici, plus jakoby ten systém toho vzdělávání, teď jenom systém vzdělávání. A ten trénink nebyl tak dobře nastavený, tím pádem vylejzali takový jakoby hráči, jaký si řekl, že byli takový jakoby spíš defenzivnější a nebylo tam tolik té tvořivosti. Teď si myslím, že už se to malinko mění, nebo že už se to změnilo, že teď ty hráči dorůstají a jsou toho jako dokladem ty hráči mladí, který teď dorůstají. Ať to je Šiky, ať je to Hložan, ať je to Karabec, to říkám jenom Spartany, ale je jich po republice hodně. Jo, ty, co odcházejí z jiných klubů do zahraničí, je jich dost a souvisí to se změnou systému vzdělávání, který proběh, já nevím, 10 let zpátky, když těm klukům bylo 6, 7, 8. Jo. A myslím si, že se to pořád lepší. Jo, že ta kvalita těch hráčů je čím dál tím větší. Jelikož jsem byl u té 16 a prošlo mi vlastně 6 let, když to vemu, mi prošlo rukama, tak musím říct, že jakoby se to pořád lepší a je to blíž k té kreativitě než té destruktivitě. A v budoucnu teda očekáváte, že by ještě to mohlo být pořád lepší a lepší tím směrem, nebo už třeba narážíme na nějaké limity, které zase potřeba vylepšit změnou vzdělávacího systému? Ne, těžko říct, tak záleží, jak a kolik těch hráčů se fotbalu bude věnovat. Jo, teď jsou i další sporty, které jako fotbalisty nám berou, ať je to florbal,
nebo basket nebo lezení, že když se koukáte na Adama Ondru, tak který je nejlepší na světě, tak prostě spoustu lidí nebo spoustu mladých lidí, dětí, a je to vidět v těch lezeckých centrech, je to vidět, že to prostě chytne. No a těch sportů je víc, je hodně možností a tolik lidí se jako fotbalu nevěnuje. A pak samozřejmě, když nebude ten systém vzdělávání efektivní, tak, nebo co nejefektivnější, tak máme problém. Jsou nějaké typy hráčů třeba, co v Čechách neumíme vychovávat, nebo máme tu paletu v podstatě plně obsaženou, protože my jsme se třeba bavili, je to už nějakou čas zpátky, že třeba křídel vychováváme, pokud si to dobře pamatuju. Náběhových křídel. Náběhových křídel, že vychováváme, nebo že máme míň, myslím, že jsme se měli asi jenom v Spartě, než a já nevím, koho jsme jmenovali, že máme, jako, kdy máme takové zastoupení, tak jestli třeba nějakou takovou disproporci vnímáte, nebo jestli to byl třeba náš nějaký jenom pocit daný okamžik. No a krajní obránci taky moc nemáme jich, no. A tam, já si myslím, že to souvisí s tím, že jakoby třeba v těch top klubech, nebo takhle, těch kvalitních hráčů jako není tolik, nebo jakoby těch nadstandardních. A když už je, tak se dá někam do prostředka. Jo, jakoby v tom nízkém věku. No a jelikož tam hraje a jakoby tvoří tu hru, tak tam zůstane. Nebo pak se z něj, když je pomalý, jak se z něj udělá stopé, nebo když je dobrý, tak tam zůstane, nebo já nevím, a pak se někam posune. Ale tam záleží jako v jaký fázi nebo v jaký fázi toho rozvoje se zaměříte na nějaký to postový, nebo jak, kdy ho postově zaměříte. Jestli si řekneme, ve 12 letech z toho uděláme pravýho beka, tak s ním uděláte pravýho beka. No ale to je na rozhodnutí toho klubu. Je pravda, že těch jako křídelních hráčů tolik nevychováme. No. Nevím, čím to je. Možná nemáme tak dostatečný výběr, protože v Německu, když jsme s nima třeba teďko hráli, tak oni měli předvýběr a měli tam 150 hráčů v 17, ale to je jedna kvalita. To je jedna kvalita a vyzobou si ty nejlepší, který my máme třeba dva. Oni se vyzobou a mají 20. Jo. Takže je třeba v mý kategorii, jsem vlastně první srazy jsem dával na pravýho beka útočníka ze Sparty. Jo, Jinka Hrušku, který to nikdy nehrál. Jo. A i vlastně to bylo to z důvodu toho, že tam byl hráč taky ze Sparty, který hrál v nároďáku v 15 pravýho beka a v 16 letech se rozmyslel, že pravýho beka hrát nechce. Tak šel za trenérem a řekl, trenér, já to hrát nechci, zkuste mě vepředu. Tak se domluvili, že jo, no a už tam zůstal. A říká, abych tě chtěl na beku. On říká, no to radši nebudu reprezentovat, já chci hrát vepředu. No, i z takovýhle důvodu třeba přijít nebo dobrýho beka. A pak se k tomu přistupuje takhle, v tom následném vývoji, že třeba to děláte s útočníka nebo s křídla, no. A když třeba bychom začali úplně od počátku, tak podle čeho se dají do akademie, nebo jaký jsou kritéria pro výběr do akademie u potenciálních talentů, co třeba zkoumáte jakoby u toho hráče, když, nebo já nevím, jestli máte zkušenosti takhle jakoby nízko, nebo jestli primárně až od nějaké té vyšší kategorie, tak podle čeho vlastně se dá říct, že z toho kluka potom vyroste dobrý fotbalista, jakoby podle čeho se to dá vybrat a jak se ty kritéria mění potom jakoby v čase. Hmm. No, my jsme to měli na Spartě nastavený jednoznačně. Vlastně měli jsme taky čtyři pilíře, podle kterých se vybírali hráči do akademie. První byl, a nejdůležitější byl charakter, prostě jak ten hráč je pracovitý, jak se chce vzdělávat, jak funguje v týmu, zkrátka charakter jako takovej, aby byl dobrý, zkrátka, dobrý kluk a chtěl se vzdělávat. To bylo nejdůležitější. Druhá věc bylo vnímání hry a třetí byla rychlost. A to si myslím, že se prohodilo v průběhu času, že vlastně jsme to vyměnili, že druhá je rychlost, nejdůležitější, a pak je vnímání hry. Ale já bych to tak jako stavil na stejnou pozici. Jo, protože třeba Karabec není rychlej, ale má perfektní vnímání hry, má dobrý charakter, chce se vzdělávat, je pracovitý, maká na sobě. Takže pořád jako je to dobrý. Jo, takže tyhle ty dvě. A pak byla vlastně technika. Nebo jako práce s míčem. Až na čtvrtém místě. Jo, podle toho jsme vždycky posuzovali vlastně všechny příchody, který byly třeba do dorostu nebo do kategorie třeba U15, U14. Takový ty jako, to už byly takový ty větší přestupy třeba.
Co se týká těch malých, tak tam jsme měli vlastně baterii různých testů, ale zase záleželo vždycky, kdy se vybírali ty hráči nebo kdy se přiváděli. Jo, protože měli jsme třeba takový projekt se školkama, že vlastně se, já nevím, šestiletý děti se vozili na Strahov a udělal se pro ně jako hezký den nebo hezký trénink a u toho se změřili, jako jak jsou rychlí, jak daleko doskočej, že aby jsme viděli, jestli opravdu tam jako nějaká ta dynamika je. Pak si zahráli fotbal, nějaké cvičení, nějakou hru a podle toho jsme si třeba dělali nějaký přehled jako o těch hráčích nebo o těch dětech, jak jsou na to. Když pak byl rychlej, uměl do toho kopnout a líbilo se mu jako tam být na Spartě, no tak jsme ho oslovili a přivedli jsme ho třeba do té předpřípravky. Mm-hmm. To byl jeden z těch projektů. Když to bylo pak v mladších žákách a bylo to, já nevím, třeba hráči plácnu z Benešova, z Kladna, tak už se to řešilo podle těch čtyřech pilířů, který jsem vyjmenoval. Mm-hmm. A ty pilíře ty platí, nebo by ta priorita třeba od tý 15 třeba až po 19, nebo se to ještě i mění potom v závislosti o tom, že třeba myslím si, já jim ta technika potom hraje fuj i pořád na čtvrtém místě, a nebo jsou tam ty váhy jiný, nebo nejsou? Jako pro 15 a 19 třeba, kdybychom to takhle srovnal. Jestli to je pořád stejně? Je to pořád stejně. Tam jediný, kde se válo, byla ta rychlost, protože vlastně v posledních, já nevím, 5 letech se fotbal ještě jako výrazně zrychlil. Mm-hmm. Jo, byly nějaké ty analýzy na sprintovaných metrů že v lize mistrů a bylo to srovnané asi po 5 letech a ten rozdíl byl jako obrovský, jo, že vlastně se nasprintovává daleko víc metrů, než to bylo dřív. Tak proto se to i měnilo, nebo ten pohled náš se na to měnil. Když bychom třeba zkusili zabudlo si do těch techničtějších věcí, tak snad se v tom my nestratíme proti vám. Tak pokud jsme si dobře všimli, tak na Strahově se bránilo ve systému 4-4-2. Jestli je to pravda, tak proč zrovna ten systém byl zvolený? Jakoby jestli je dobrý pro výchovu hráčů, nebo jestli tam je nějaký důvod třeba, že je univerzálně dobrý potom i s přechodem do dospělé kategorie. A jestli byste třeba i v tomto směru dokázali popsat nějaké základní principy, jakoby co se učí, aby jsme třeba dokázali trošku víc nahlédnout pod pokličku. No, to je jaký ožehavý téma. Ne, protože bylo to nastavené z toho důvodu takhle. Začalo to vlastně, tenhle ten systém hry se tam začal hrát v roce 2012 na Strahově. S příchodem vlastně Jardy Hřebíka, potažmo i mě, který mě tam vzal jako metodika. Vlastně ty jeho myšlenky já jsem měl převádět na papír a vlastně na hřiště. Nebo společně jsme to měli převádět na papír a na hřiště. A bylo to z toho důvodu, že vlastně on 2010 nebo 2011 měl úspěch z 19 na Euro, že jo, skončili druhý. Nešťastně dá se říct, prohráli ze Španělskem ve finále prodloužení. A ten způsob hry tam byl jako vychválený od všech odborníků a byl úspěšný a byl progresivní v té době, jednoznačně. Takže z toho důvodu vlastně jsme to postavili na tomhle herním způsobu a herním stylu. Myslím si, že hodně let to bylo úspěšný, nebo může to být úspěšný teď. Nicméně já to třeba vnímám tak, že jakoby ten způsob hry celkově se začíná nebo začal měnit pár let zpátky, s tím, že jako spousta týmů začaly hrát jako jinak třeba rozehrávky, hodně se začaly prolínat a už třeba ten obranný systém, když to vemu, tak ten obranný systém nebyl tak úspěšný jako dřív. Dřív vlastně, co byl Guardiola v Barceloně, tak 4-3-3 a všichni měli najednou 4-3-3, zbláznili se do toho, dělali stejné součinnosti, stejné rozehrávky, všechno, stejný útočný tvar. A ten obranný tvar 4-4-2 na to pasoval úplně jak prdel na hrnec. Jo, protože vlastně ty schémata se tím zavřely. A díky tomu vlastně to bylo hodně, hodně úspěšný. Pak vlastně ale když na to někdo chtěl zareagovat, tak vlastně se stalo to, že vám třeba nepůjčili balón a vlastně jste museli být pasivní v tom způsobu bránění. Takže u spousty trenérů, třeba na Spartě, jsme jakoby nad tím začali přemýšlet, jako co se má dělat jinak a tak. Ale obranný systém 4-4-2 se tam zachoval.
co jsme spíš řešili a jakoby začali jsme to měnit, byl jakoby útočný systém, protože ten 4-4-2 vlastně byl spíš takový jakoby breakovej, spíš než jakoby dodržení míče. A my jsme měli tu kvalitu, že se dal držet míč, takže jsme se vlastně po nějakých konzultacích s panem Řebíkem a vlastně s trenérama, protože jsme tam měli vlastně nějaký trenérský porady, tak jsme se dohodli, že budeme hrát i 4-3-3. No a tím jsme vlastně začali ještě víc vlastně dominovat v těch soutěžích. A jelikož vlastně většina těch týmů pořád hrála s obranou čtyřkou, tak jsme mohli bránit i 4-4-2 a pořád to bylo úspěšný. Teď už se to trošku mění, protože hodně týmů vlastně chodí do trojky rozehrávat a proti tomu už to není tak úspěšný. Takže teď už i na Spartě řeší vlastně různý způsoby hry, jak do obrany, tak do útoku. A nakolik byla třeba, jestli byla, vazba mezi akademií a tím, co jste tady teďka popsal, a Ačkem? Protože na Spartě samozřejmě se to hodně měnilo, byla tam vůbec jakoby během vašeho působení řekněme podobná koncepce i u Ačka, když třeba potom hráč by měl přijít z akademie do Ačka, tak by mu to samozřejmě ušetřilo spoustu starostí, když by viděl, že vlastně tady teďka jsme x let trénovali tohleto, teď jsem tady a chtějí po mně vlastně to samý, anebo chtějí po mně něco jiného. Taky ožehavá otázka? Ne, není. To je úplně jednoduchý, protože asi by se to jinak dělalo, kdyby vlastně Ačko bylo úspěšný. Protože kdyby Ačko bylo úspěšný, tak by se to jakoby líp prolínalo. Jo, kdyby vlastně bylo, já nevím, za posledních 10 let 6 titulů a 6x Liga mistrů, tak si myslím, že by to šlo spojit a byl tam jeden trenér, že by se to navazovalo prostě, ale tam se vystřílelo na 9 trenérů. Jo, a každý vlastně to chtěl dělat trošku jinak. Takže to, jako to propojení bylo hrozně těžké. Takže vlastně Strahov si držel pořád takovou jakoby stejnou nebo podobnou tvář. Ale byly tam jako náznaky, třeba když tam byl Zdeněk Šťastný, tak ten vlastně začal hrát 3-5-2 jeden moment, tak vlastně i juniorka začala hrát 3-5-2. Jo, aby tam návaznost byla, my jsme taky občas měli za úkol jako se tomu věnovat, aby ty hráči jakoby do toho systému chodili připravovaný. Takže jako těch pokusů tam bylo hodně, ale pak to souviselo jako s úspěchem, neúspěchem. Když se vyměnil trenér, tak zase začal hrát jinak a pak se to těžko nastavuje. Vnímáte třeba teď, jak to byť z externího pohledu funguje, tahleta nějaká vazba, jestli třeba, když vidíte i nějaký zápas na Strahově, jestli se to posouvá, přibližuje se to třeba, protože teď, když už nic jiného, tak Tomáš Rosický už tam je taky další dobu, Václav Kotal vlastně byl u Bčka, teď je vlastně u Ačka, takže taky tam mezi Bčkem, Ačkem, 19 už nějaká asi spolupráce se víc rozvíjí, tak jestli třeba v tomhle směru vnímáte z externího pohledu nějaký posun. Já si myslím, že teď je to jakoby hodně dobrá konstelace, protože jednak se překlenula ta doba po trenérovi Stramačony, kdy vlastně tady byli hráči, kteří byli hrozně drahý a stáli za prd. Nebo tady vydělávali jenom peníze a nedělali nic pro tým, pro Spartu. Takže ta doba je víceméně pryč, ty hráči jsou pryč. A ty jsou tam vlastně v Ačku kluci, který jsou nastavený tak, aby Sparta byla úspěšná. Jo. Což je jeden moment. Druhý moment je ten, že vlastně šéfuje Spartě Tomáš Rosický, který je vychovaný, je odchovanec Sparty, zažil věci ve světě, zkušený hráč, výborný hráč a prošel vlastně celou mládežnickou akademii do Ačka a pak šel ven. Což je hodně dobře pro celou akademii. Jo? Protože vlastně tu cestu zná. A dokladuje to teďko. Ať to byl Drchy, šel jako první, pak hned šel Hložan, pak hned šel Karabec, je tam Forty, je tam Vízy. Jo? Protože ví, že ta cesta je možná, tak jim to umožňuje. A to je si myslím jeho zásluha hlavně. Jo? Další dobrý moment je ten, že vlastně trenér Kotal se dlouhodobě zná s Jardou Řebíkem. Spolupracovali spolu, ať už ten mu dělal sportovního ředitele a ten trenéra, nebo pak si to prohodil a ten dělal hlavního trenéra a ten mu dělal asistenta, ať ve Spartě nebo v Rusku, tak se znají. Jo, vytvářeli spolu spoustu věcí, potkávali se, já nevím, 20 let a dělali spolu. Takže ta spolupráce je taky blízká, je to provázané.
že to je další jakoby pozitivní moment. Jo, takže si myslím, že teď ta cesta pro ty mladý kluky je asi nejideálnější za poslední dobu, co jsme tady měli a zažili. A bylo by fajn, kdyby tam chodili samozřejmě a vychovávali se. Doplnil bys na to ještě něco tady k tomuhletomu tématu, vztah akademie, Strahova, třeba ještě nějaké další roviny, co třeba si myslíš, že by mohlo teďka fungovat líp, než tomu bylo v minulosti? Tady zase, je to trapný, ale zase vlastně souhlas tady s Petrem, ta součinnost všech těch lidí je hrozně důležitá, aby měli stejnou filozofii, navíc se znají z dřívejška, takže jsou na stejné vlně, ví, co od sebe očekávat. A taková zajímavá poznámka, kterou zmínil Ivan Hašek v podcastu přímo z kabiny, že Spartu aktuálně řídí trenér a ne hráči. To si myslím, že speciálně na pana Kotela sedí výborně, protože on je podle mě ten typ člověka, který se vlastně vůbec nezajímá o to, co si myslí okolí, ale opravdu je plně koncentrovaný na svou práci a na to, jak vede tým. Stejně tak tam ve stejném podcastu zmiňoval důležitost Bena Ašforta, nastavení toho, kdy se hráči můžou vrátit po zranění. To si myslím, že Spartě z dlouhodobého hlediska také hodně pomůže. Takže všechny tyto věci musí hrát společně a myslím, že aktuálně také hrají. Mám tady ještě jednu poslední otázku, aby jsme to naše povídání hezky uzavřeli. A to jest, jaké ambice máte do budoucna, kde se vidíte a jestli byste se třeba chtěl někdy do Sparty vrátit a v jaké pozici? No, to je krásná otázka. Nicméně, já jsem teď rád momentálně, kde jsem, protože to jsou zase jiný zkušenosti pro mě a nové věci, které se učím. Takže teď aktuálně jsem spokojený. Ambice, pokud teda se uklidní ta doba s tím virem, tak je vlastně teď se 17 s nároďákem postoupit na mistrovství Evropy. Malinko se nám ta cesta stížila tím, že vlastně první fáze kvalifikace, z který postupují dvě mužstva z té skupiny, tak je odsunutá na březen a postupuje jenom jedno mužstvo. Takže to je malinko stížený pro nás, protože máme ve skupině Portugalsko a hrajeme Portugalsko. Takže to bude těžší, nicméně si myslím, že to není nemožný nebo nereální a určitě se jako pokusíme o to tam postoupit a byl bych moc rád, kdyby jsme postoupili na ten závěrečný turnaj, jestli se bude konat samozřejmě. Proto jsem říkal, pokud to všechno pojede po novém roce. Takže to je jako ten nejbližší cíl. Potom bych byl asi rád, kdyby jsem, protože teď vlastně jsem 2 roky, nebo teď od zimy jsem skoro netrénoval, nebo měli jsme v podstatě jenom jeden sraz. A chybí mi to. Vlastně to trénování i vlastně ta mezinárodní konfrontace, kvůli který jsem vlastně ten nároďák přijal, kvůli který jsem tam šel. Takže bych byl rád, kdyby se mohl pokračovat jako trenér nároďáku, klidně i vlastně v dalším tom cyklu zase 16, 17 a pokusil se postoupit na euro normální cestou. Takže to bych byl rád, kdyby takhle byla ta nejbližší budoucnost. A když jsi se ptal na Spartu, tak kdo, podle mě z mýho pohledu, kdo říká, že by nechtěl se vrátit do Sparty, nebo že zavřený dveře a vůbec nikdy tam nechci, tak podle mě je to blázen, protože je to pořád nejúspěšnější a největší klub u nás. A já mám na Spartu jenom dobrý vzpomínky. Co jsem říkal na začátku, že mi to hodně dalo do života i do té trenerské profese. Takže bych se určitě rád vrátil, v jaký roli nevím. Kdyby to bylo někam směrem k prvnímu týmu nebo B týmu, jak bych se určitě nezlobil, to by bylo dobrý. Ale myslím si sám osobně, že na to mám ještě čas, že musím jako dozrát trošku lidsky i trenérsky. A pak si myslím, že to je reálný. Ale co by se mi třeba líbilo někdy v budoucnu, tak třeba jako role šéf trenéra mládeže. To si myslím, že by mě bavilo nastavovat to vlastně celý ten proces a systém toho vzdělávání nastavovat vlastně od malých až po dospělí a vlastně ty hráče si vyplat a vzdělávat je, to by mě jako bavilo.
mít to na starost. Tak to by bylo dobrý. Tak jo, děkujeme, že jste byl naším dnešním hostem, děkujeme vám všem za postřehy a s vámi se budeme těšit příště, posluchači, naslyšenou. Sparta!